magistr Julius Bitman, který nám dneska přijel, aby nám řekl něco o tématu úzkosti, rituály a další přidružené poruchy u lidí, především u lidí s autismem. Pokud už znáte, tak víte, že určitě bude přednáška velmi zajímavá, že tam bude prostor i na vaše dotazy nebo nějaké zkušenosti. Já jsem teda Radka Ondrušková z Líka spolu, pokud se ještě neznáme. Dneska bych vás chtěla jenom ještě předtím, než začneme upozornit, že jsme teď úplně čerstvě vytvořili a vytiskli takovou brožurku o naší práci a o autismu trošku všeobecně, spíše pro lajky. A pokud ještě nemáte u nás nějaký kontakt, abych vám na něj mohla posílat občas ty zprávy, co všechno děláme, tak můžete tam taky tady nechat, stejně jako se dopodepsat na predikční listinu, protože asi po hodince si uděláme krátkou přestávku a přednáška bude trvat celkem asi 2 hodiny. Pokud bude někdo nutně potřebovat, tak samozřejmě můžete. A to už tedy nechám slovo. Jo, děkuji. Necháme asi zatím takto otevřeno. Zavřít. Abychom tady mohli dýchat. Jo, takže pokud byste si chtěli ještě u sebe pootevřít okna, tak je to za vás. Tak vám přeji příjemné odpoledne. Děkuji. Jo, děkuji. Dobrý den. Ještě jednou, já moc děkuji za pozvání. Takže už jsem tady jednou byl. Nevím, jestli jsme byli přímo v této místnosti, ale vím, že jsme tady už jednou něco řešili v této škole a pak, že jsem byl ještě někde mimo, ale nic moc víc si nepamatuju. Pojďte dál. Dobrý den. Ještě jsme nezačali, akorát začínáme. Tak si a tady bude to lepší. Já se jmenuji Jula Bitman, pracuji v Národním ústavu pro autismus, teďka už jenom ve speciálně pedagogickém centru jako terapeut s klukama, s holkama s Aspergerovým syndromem a s různýma druhama stupněma psychických poruch. A plus ještě pořád pracuji jako osobní asistent v domově se zvláštním režimem v Lipčicích nad Vltavou, tak když by vás ty úzkosti zajímaly jak u klientů s Aspergerovým syndromem nebo s nějakou výraznější formou, třeba dětský autismus, atypický autismus, tak se dáme dohromady nějakou smysluplnou odpověď. Budu moc rád za vaše nějaké dotazy, připomínky nebo cokoliv, abych vás tu neumořil ty 2 hodiny, tak co vás bude zajímat, nebo se budete ptát ke svým dětem nebo žákům nebo k čemukoliv. Tak rovnou do toho, jo? Nečekejte na nějaký pasáže dotazů nebo něco, já už pak nevím, co jsme řešili nebo o čem jsme mluvili, takže se rovnou, když tak tejte, když vás něco bude zajímat. A musíte řvát, protože já jsem skoro hluchý, takže to je hrozný. Tak by si nahlas na mě řvát. No, to téma máme hrozně široký. Máme úzkosti, máme nějaký rituály a třeba ještě s něčím přijdete, co vás bude zajímat. Ty úzkosti vlastně v té praxi se nám strašně moc prolínají tou terapeutickou prací u těch klientů. Řešíme téměř neustále. Ježišmarja, máte nějaký sešity nebo něco? Jo, no, helejte, jestli chcete, já na to mám nějaký prezentace, jakoby. Nevím, jak vám pak budu dát smysl, protože já vždycky, když někdo pošle prezentaci a je to delší dobu, jak já už vůbec nevím, která je. Ale jestli chcete, klidně se ho vypište mailem, já vám to pošlu do mailu, tu prezentaci, jako mám na úzkosti, ať nemusíte nic psát. Nebo, jo. No, jenom nějak si pošlete prostě papír a kdo budete chtít prezentaci, tak si tam napište maila a já vám to tam nějak během následujících 2 let pošlu, no, nějak vám to přijde jednou. Když mě tak 5krát napíšete, že už vám to dlužím, tak na po 6. vám to pošlu. My to možná uděláme přímo přes Líp a spolu, takže e-mail, tak přes to jo, jak chcete, jo. Vás máte registrovaný e-mail. Jo, tak to bude třeba do půl roku už, no. No. Tak na ty úzkosti vlastně narážíme pořád, narážíme na ně v takových jakoby 2 výrazných etapách. Když tady zkusíme, jestli něco píše. Úzkosti. Jo, vypadá to dobře, že to píše. Tak vlastně nejdřív se s těma úzkostma setkáváme u dětí, který jsou vlastně úplně malí a ještě nemluví. A tam řešíme hodně noční paniku.
že ty děti vlastně spějí a probudějí se v noci, začnou ukrutně řvát, řvou třeba 50 minut a když už by byli schopni mluvit, tak vlastně vůbec nemluví. To znamená, vy říkáte, co je s tebou, berete to dítě do náruče, prostě chodíte s ním po bytě, jste celý vyplašený, jestli něco nebolí nebo tak. A to dítě vůbec nemluví a třeba po 5, po 7, po 10 minutách se zase vypne úplně. Jo? Když vypnete počítač nebo televizi a zase je tuhý. Jo? Tak ty noční paniky jsou standardně u dětí zhruba jednou za nějaký měsíc a půl, ale hodně častý jsou u dětí s ADHD a hodně častý jsou u dětí s autismem nebo s Aspergerovým syndromem. Že to je takový první, s čím se setkáváme, tak v rámci spánku je noční panika, jo? Že ty děti opravdu takhle ukrutně řvou a zároveň nevysvětlují, co se děje. Hodně se setkáváme s nočníma můrama u dětí, že mají prostě blbý sny. A tam, když je to jen trošku možný, tak doporučujeme často rodičům, aby to dítě nechali vyspat. Sami máte intuitivně vlastně postup, že vaše dítě hrozně jako křičí ze spaní nebo je úzkostný, takže ho probudíte, řeknete všechno v pořádku, seš doma, že jo, nic se neděš, jako dobrý, všichni jsme tady. Tak maličko, když to je možný, jednat proti té intuici, to znamená nechat to dítě vlastně projít tou noční můrou, protože ona není škodlivá pro vaši psychiku, pro tělo, pro hlavu noční můry nejsou škodlivý. Jo? Takže vlastně to terapeutické doporučení potom je, nechte to dítě prostě jako spát dál, respektive pohybovat se v té noční můře, nebuďte ho, ať si to odžije. Blbý pak trošku je, když ty děti se bojí chodit spát, že vlastně se jim zase budou zdát hrozný sny, že se vlastně bojí do postele a usnout, tak pak docela spolehlivě, teda, když to vůbec není terapeutický, tak dobře fungují různý lapače snů a takový jako ochranný amulety a různý přívěšky a náramky a tak. Takže když pak to dítě je hodně úzkostný a vlastně ta obava, ta úzkost dopředu z té noční můry se promítá do toho spánku nebo vůbec do té ochoty jít spát, tak pak věšíme různý prostě amulety, to znamená, koupíte někde za pajdu na trhu přívěšek a řeknete, tohle je prostě ochrana před zlejma snama, nebo tam pověsíte nějaký 3 péra nebo něco indiánský, nebo nevím, co, nějaký lapače snů a tak. Jo. No, jinak ty noční můry jenom sami o sobě nejsou špatně. No a kde se s nima teda s těma úzkostma už pak setkáme naplno, tak je u dětí od nějakých 3-4 do nějakých 10-12 let a tady bývá ta úzkost, respektive to úzkostné ladění, tak hodně se zvýrazňuje, pokud není na blízku středobod vesmíru a to je co pro dítě s ADHD nebo s autismem. Co myslíte? To je matka jednoznačně. Jo? To znamená, bývá tam silná úzkost toho, že vlastně bych měl fungovat nebo nebýt bez matky, takže to jsou takový pak ty zajímavý případy, kdy prostě máte dítě na táboře nebo ve škole, který celý den tak jako se chová hodně nestandardně, to znamená, je tak trošku na zabití a je to takovej ten frajer a známá firma atd., aby vám pak prostě večer brečelo a prosilo vás, ať může jít domů, protože se mu strašně stejská po mámě. Jo? Hodně náročný, to víte, kdo jste úzkostnější, že čím je víc pozdě večer, tak tím ty úzkosti tak jako nabírají na síle. Jo? Že ty večery s těma úzkostma nejsou moc příjemná záležitost. No? Takže to bejvá. U některých kluků, holek, spíš teda kluků, to může být třeba i do 14, do 15. Jo, že vlastně ty obavy o tu mámu nebo o to prostě, že s ní nejsem a že jsem s cizíma lidma na cizím místě, tak jsou velmi výrazný. Ale prostě ta provázanost, ta vazba na tu matku, tak bývá extrémní, obzvlášť v případě, kdy sama ta matka je jakoby úzkostná, jo, že se to tak sejde, že vlastně úzkostná matka vytvoří nějaký model fungování doma, jehož výsledkem je teda potom úzkostný dítě, tak se v tom tak jako vzájemně drží. Jo. Bývají to pak takový prostě věci typu napiš mi, až přijdeš do školy a napíšem si o velký přestávce a napiš mi, až přijdeš ze školy a na dobrou noc a prostě neustále vlastně jsou v nějakém kontaktu. Volaj si třeba po cestě do školy, to znamená tomu dítěti ta matka na tom telefonu nebo na nějakých prostě sociálních sítích, aplikacích, tak vlastně funguje jako takový zabezpečovaný mechanismus. To znamená, zvládnu to,
když budu mít tu mámu sebou v tom telefonu nebo na tom telefonu, tak to vlastně zvládnu. Jako některý lidi, blíží se léto, tak třeba někdo někam poletíte, tak některý lidi se třeba vezmou nějaký léky, než sednou do letadla, nebo si dají 4 panáky, nebo tak něco. Jo? Taky zabezpečovací mechanismus, abych vlastně uměl pracovat se svou úzkostí. Takže obavy o matku a ty velmi často stojí v pozadí těch úzkostí. Jo? To znamená obavy ze ztráty, z úmrtí matky. Jo? To ty děti hodně často řeší. Ano, povídejte. Se to myslí jako lepší být jako matka nějaká zlatá střední cesta. Jo, jakoby vždycky prostě za mě. No, je třeba dobrý, aby to bylo do nějakých, já nevím, 30 SMS denně třeba, nebo něco takového. To není jako třeba 150. Jo, no, nějaký střed, jo. Není dobrý prostě přijít dneska domů a říct, já jsem slyšela, že úzkostná matka dělá úzkostný dítě, tak ode dneška prostě budeš mít nějaký jako omezený kontakt. To ne, jo, ale nějak jako by to trošku držet a ty děcka vystavovat té separaci je za mě docela dobrý. Ono zase jako, ono se to sice lehko řekne, ale ono zase těch možností, kde se toho dítěte zbavit, tolik nemáte. Že víte, že ta škola jede, já nevím, 1, 2krát za rok někam. Tam zase se někdy setkáváte s tím, že když to dítě nejede, tak ta škola je docela nadšená někdy, jo, když si ho vlastně necháte doma. A pak jako jsou v létě nějaký tábory, že jo, příměšťáky, tam vlastně nespíte, tam to dítě ví, že večer jde domů. Takže když byste pak, kdo máte dítě třeba s autismem, tak využívat nějaký tábory pro děcka s autismem nebo nějaký odlehčovací pobyty, třeba víkendový, jo, jsou prostě od pátku do neděle, jo, aby to dítě pomaličku se nějak jako utužovalo a zjistilo, že i když prostě jsem přesvědčený o tom, že se může stát něco příšerného o tom víkendu, tak na 99,9% tam ta matka v neděli večer jako na mě bude čekat. No. Ono potom ty pobyty vlastně ve finále jsou horší pro ty rodiče, než pro to dítě, jo, protože my vlastně, když si ty dítě přebíráme na ty pobyty, tak to přesně jsou klidně děti, kterým je prostě 14, 15 a v životě nespali prostě třeba v místnosti bez té mámy. Jo, že vám vlastně řeknou, jako už spolu teda nespíme v posteli, ale spíme spolu furt v jedné místnosti, on jako beze mě vlastně nikdy nespal. Jo. No, takže ty děti to tak nějak jako zvládají, že ta úzkost samozřejmě hlavně ve večerních hodinách jako pracuje hodně, ale co to jde, tak se snažíme vám to dítě nevracet. Jo, protože ve chvíli, kdy vlastně my vyhovíme tomu dítěti a ve stavu té největší úzkosti ho odvezem domů, tak celý ten mechanismus strašně zpevníme. Jo, to znamená, o to dítě to příště je vlastně násobně horší. Jo, a ta úzkost zase nebojte o ty děti, ona nejde prostě takhle, ale ona se hodně houpe. Jo, to znamená, ona vyletí v těch večerních hodinách, pak zase poklesne, pak zase maličko vyletí a zase klesá. Jo, ona se hejbe, ona není vlastně, nemá prostě tu tendenci takhle furt až někam do oblák, ale prostě houpe se to, jo, nahoru a dolů. No a když potom v neděli to dítě vracíme, tak vlastně ty rodiče často teda před tím pobytem mají plány, co budou dělat, kam půjdou, jo, že prostě půjdou do restaurace někam na večeři nebo do kina. A v neděli tam prostě stojí bílý, vyklepaný trosky, který vlastně říkají, jako, no my jsme ani nikde nebyli, protože jsme furt čekali, že budete volat, nebo že si pro něj nebo pro ní máme přijet. Jo, takže vlastně ve finále je to horší pro ty rodiče, ty první pobyty, než pro to dítě. Jedna věc tam je důležitá, kdo třeba o tom přemýšlíte, nebo byste se do toho pustili, že to dítě dáte někam na ten pobyt, hrozně rychle zmizte na začátku. Jo, takový to prostě, ještě tady budu 20 minut a ono to bude lepší a nemůžeme rychle odjet. Jako zase nedělejte úplně extrém, s tím se setkávali od jedné rodiny, to bylo dobrý. Na táboře, že nám vlastně tu dceru přivezli a rovnou odjeli, oni za náma ani jakoby nešli. Jo? Oni prostě vykopli asi 100 metrů od baráku, dali jí kufr a rychle odjeli pryč, jo? Tak zase jako aspoň se můžeme vidět a říct si dobrý den nebo něco, nebo ahoj, ale takový to je prostě často období, když dáte dítě do školky, že jo? Víte, že prostě dokud tam stojíte a máváte si přes to sklo, že jo? A ukazujete na hodinky, že už za 2 hodiny jako pro tebe přijdu, že jo? A jsou tam ty potoky těch slz a vy pak máte jako rozervaný srdce, co jste to za matku nebo za otce, že vlastně to dítě necháváte nebo jí v té školce,
tak víte, že když prostě zajdete na nejbližší roh, tak za 2 minuty to dítě je úplně v pohodě. Jo. Tak podobný to je na těch respitkách. Jo. Že vlastně čím dřív jakoby s tou úzkostí odjedete domů, nebo do Kauflandu, nebo do Lidlu, tak tím prostě pro všechny strany je to lepší. No. Takže to tam bejvá, obavy o matku, no a co teda té matce se má stát vlastně, když potom jakoby s těma dětma o tom mluvíte, oni teda strašně nechtějí, protože oni se bojí, že když budou mluvit o smrti matky, tak to přivolají, že se to stane. Jo, je tam takový to magický dětský myšlení, jako já mám strach z toho, že mi umře máma, ale vlastně nebudu s tebou o tom mluvit, protože když vlastně to vyslovím, tak je možný, že prostě to přivolám, budu se rouhat a ta máma opravdu umře. No tak z čeho ty děcka mají strach, jak vlastně ty matky umírají? Podle nich, co myslíte? Jsou tam 2 takové hlavní příčiny toho úmrtí. No, na co může umřít prostě ženská, který je 35, 40, 45? Dopravní nehoda, jo, ale na obou stranách. To znamená, já umřu v autě a nebo mě srazí auto. Jo, to znamená, ta máma vlastně umře ať už v roli chodce nebo řidiče. Mývají tam ale častěji spíš, než by umřeli jako řidič, prostě, který tu dopravní nehodu zaviní, tak je, že k tomu vlastně přijdete jako slepý gousním. To znamená, jedu autem a prostě někdo to do mě narve a zabije mě. Jo, tak bezvadný dopravní nehody. A ještě jedna, už jste říkali, nemoc, bojí se strašně rakoviny. Jo, tu rakovinu prostě furt ty děcka mají v hlavě jako totální kosu a vlastně mají z toho obrovský strach. Jo? Takže rakovina a dopravní nehoda, ať už chodec nebo na straně řidiče. No a teďka my jsme tak trošku jakoby v kleštích, jo? Protože my s tím v terapii moc jakoby nedokážeme pracovat, ale strašně narážíme na věk těch dětí. Jo? My vlastně jsme schopní s tímhle nějak jako smysluplně pracovat v té terapii od nějakých 10, 11 let u holek, 11, 12 u kluků. Jo, protože ten postup, aspoň teda ten, co děláme v SPCčku, to se jmenuje příšerně složitě kognitivně behaviorální terapie. Jo. Nevím, jak to dělá někdo jiný. Jo. Je možný, že kdyby tady prostě stáli terapeuti, kteří dělají jiný směry terapeutický, tak vám řeknou 15 nějakých metod nebo strategií, co s těma dětma dělají oni. Ale my vlastně děláme to, že my jdeme do té smrti prostě vstříc. To znamená, my neděláme to, že bychom tomu dítěti řekli, ale takhle prostě mě nepřemýšlej, to se nestane, jo, a co by se mámě stalo, teď je mladá a tedy, protože ty děti, i když je to někdy tak jako k nevíře celkem, tak oni vůbec nejsou blbí a hrozně ocenějí jako spíš partnerský přístup, když z nich vlastně neděláte blbce. Jo, to znamená takový ty jako naučený floskule, na to nemysli a to se nestane, tak jako to jim úplně nestačí jako vysvětlení. No. Takže potom jdeme teda vstříc té smrti a děláme to, že pokud třeba dítě, já nevím, je z Tanvaldu, nebo z Jablonce, nebo z Liberce, tak si normálně bereme statistiky dopravních nehod za uplynulý rok. Ty počty těch obětí jsou pořád stejný, posledních, já nevím, 7-8 let. To znamená, každý rok umře při dopravních nehodách v České republice zhruba 500-600 lidí. Když odstříhnete lidi na motorkách, tak se vám to o nějakých 100-150 sníží. To znamená, pracujete se statistikou. Jo, neříkáte jako, to se stává výjimečně, no sice se to stává výjimečně, ale na druhou stranu obden máte vlastně v televizi nebo na internetu prostě nějaký článek o tragické dopravní nehodě, takže jako jsme tomu neustále vystavení a normálně jdeme do statistiky. To znamená, kolik lidí prostě umřelo při dopravních nehodách, já nevím, v Jablonci, v Liberci, mezi Jabloncem, Liberce, mezi Libercem, Českou Lípu a td. Jo? Kolik z nich byli chodci, chodí tam tvoje máma, nechodí, kde chodí tvoje máma po Jablonci, kolik lidí umřelo loni, prostě kolik chodců umřelo loni sražených v Jablonci, nebo v Liberci, nebo v České Lípě. To znamená, jdeme natvrdo do statistik. Jo, jdeme natvrdo do statistik. No. S tou nemocí je to horší, ale zase existují prostě statistiky, oni jsou většinou v nějakých jakoby letech, nejsou přímo jako kolik žen zemře na rakovinu ve 30, ve 31, ve 32, ale bývá třeba pásmo 35 až 45 nebo 40-45, ale prostě používáme ty statistiky. Jo. Protože ty dětská, oni ty obavy mají strašlivě zveličený. Jo, vy když se třeba zeptáte dítěte, kterýmu je 8, kolik lidí si myslí, že umřelo za loňský rok při dopravních nehodách v Jablonci, tak oni vám řeknou třeba 200.
Jo? Nebo se zeptáte, já nevím, jaká je pravděpodobnost prostě úmrtí lidí na leukémii, tak oni vám řeknou třeba 98%. Jo? Že vlastně mají hodně ty poměry prostě přehozený a vidějí ten strach, jakoby, jak se říká, strach má velký oči, tak prostě tam jakoby dávají obrovský čísla. Jo? Takže vy pak řeknete třeba 1. A oni vám řeknou, ne, a řeknete, no fakt, jo, 1. Jo, prostě neumřelo loni 200 lidí v Jablonci, říct jsem, že to byla blbost, jo, to bys měl vlastně každý druhý den někoho mrtvýho, jo, v Jablonci nebo v České Lípě, jo. Takže ty statistiky, i když se to může zdát jako tvrdý, tak je to pro ty děti daleko přijatelnější než nějaké jako ujišťování, který oni vyhodnotí jako falešný. Jo. No, takže to je jedna věc. A druhá věc, kterou pak děláme, to už teda děláme tak jako 12+, tak s těma dětma fakt natvrdo procházíme ten katastrofický scénář, to znamená, ta máma umřela. A co to vlastně pro tebe znamená. No. A je tam zajímavý, že je jako do těch 12 let, 10-12 let, oni ty děcka nejsou schopní popisu, proto my vlastně s tím začínáme až díl u těch dětí, protože nám řeknou, když mě umře máma, tak vlastně skončí svět. Jo, řeknete, jak skončí svět, jako že prostě umřeš, nebo já nevím, zabiješ se, nebo co se stane. A oni řeknou, ne, prostě tam je tma. Jako kdybyste prostě zatáhli oponu a byl konec světa, tak oni vám řeknou, to je prostě konec jako mýho života, pak už nebude nic. Jo? Takže až tak od těch 11-12 let se chytáme a zajímavé je, že vlastně ty děcka se bojí jednak vlastně toho prvního, druhého dne od toho oznámení toho úmrtí. To znamená takový ten prostě prvotní absolutní šok a potom se hodně bojí v druhém sledu, co bude všechno jinak. To znamená, jestli se budeme muset stěhovat, jestli budu moct chodit do stejné školy, jestli vlastně to zvládneme jako táta, jestli nás neopustí, jo, nebo máma, když by umřel otec, ale to bývá málo kdy jako obavy ze smrti otců jsem řešil naprosto výjimečně, jo, proto jsou dokola mámy. Jestli si pak táta najde někoho jiného, že jestli budu mít vlastně novou mámu, takže pak takové ta sekundární vlna toho strachu tak souvisí s tím, co všechno vlastně by potom mohlo být jinak po tom úmrtí té mámy. No, takže to s nima normálně prostě procházíme, natvrdo ten scénář, říkáme, hele, jako asi zůstaneš nejspíš doma, že ho stěhovat se nebudeš, do školy asi taky budeš chodit do stejný a je možný, že prostě nějaká máma přijde, ale asi ta pravděpodobnost, že by přišla v prvním roce, nebo roce a půl, nebo 2, tak je dost nízká. No. Takže s nima prostě natvrdo jdem do toho scénáře. No. I když to může vypadat hodně drsně, nebo vlastně jako nepatřičně, když vezmete, že vlastně je to postup u dětí, tak nám to celkem funguje. A když se to potom spojí s tím, že maličko se to dítě začne separovat a odpojovat od té mámy, tak se nám daří ty úzkosti jako ne zničit, ale podstatným způsobem snížit nebo nabourat. Náš cíl vlastně v té terapii není ty úzkosti úplně vygumovat, protože to je jako záležitost, která se asi úplně vygumovat nedá, ale dotáhnout to do nějaké formy, aby to dítě fungovalo. To znamená, aby kvůli úzkostem prostě, nebo navzdory úzkostem chodilo do školy, chodilo na kroužky, bylo schopný jet na tábor a tak dále. Jo, nevracela ho škola první den výletu. Abys prostě fungoval navzdory tomu, že máš silné úzkosti. No. Takže to je tak jakoby v tom věku prostě předškolní, mladší školní věk. No, obava ze ztráty matky. Máte někdo nějaký dotaz? Povídejte. Určitě. Když má třeba úzkost jet na ten tábor, tak to takhle s ním dopředu rozebíráte. Když by mělo jet na tábor, no, tam se snažíme říct, že pravděpodobnost, že umře na táboře, je téměř nulová. Ne, jo, že umrtí, ale no. Pracovat s jednou úzkostí, to takhle na to... No, takhle, jde o to, co to dítě má za diagnózu. Když má třeba nějaký druh autismu nebo ADHD, tak těm dětem ta struktura prostě vyhovuje. I když je to tak, jako by už se zdálo klišé, autismus, struktura, vizualizace a tak dále, tak to prostě platí. Jo, to znamená taková ta ukotvenost moje, vím, co budu dělat, kdy, kde, s kým, jak dlouho, co za to a td., tak furt je jako dobrá. No, zvlášť u malých dětí. Jo, čím to dítě je menší nebo mladší, nebo ta symptomatika té diagnózy je silnější, to znamená 5-6letý dítě nebo 15letý dítě, který má třeba festovní autismus, tak je strašně důležitý tu strukturu mít.
Jo, i když se vám to vlastně nezdá, že byste řekli, že byste tomu nekladli takový důraz na tu strukturu, tak za mě je přesně dobrý prostě to projít s tím dítětem, kam jdeš přesně, kdo tam bude, jo, kolik vás bude třeba na pokoji, kolik vás bude v chatce. Jo. Pro ty děcka je to hrozně klíčový zjištění, protože řada z nich prostě preferuje to být sám, jo, nemít vlastně ten pokoj s nikým jiným, úplně z jednoduchého důvodu, protože dělají prostě řadu rituálů nebo mají různý jakoby takový divné věci, které by prostě tu jejich pozici v jejich očích mohly zhoršit. Jo. To znamená, máme spoustu dětí, kterým je třeba 15, 16 a na školu v přírodě prostě jedou se 3 plišákama, jo, který si vyskládají do postele a každý večer každému dávají 7krát pusu, jo, aby prostě nikdo neumřel a neschořel nám barák. Takže mají takový různý jako rituály i spojený třeba s hygienou, jo, a tak dále, který prostě jsou jejich jako osobní a bylo by jim trapný těm dětem, aby o tom věděl někdo jiný. Jo. Takže určitě to projít co nejvíc jako do detailů a je tam pak za mě hrozně důležitý, aby když to jen trošku bude možný, aby se to dítě prostě nevracelo domů. Jo. Protože vlastně často to jsou takový ty vzorce, třeba škola, kdy už volá ty rodiče, řeknou, hele, on nám tady prostě 3 hodiny brečí, je úplně jako opravdu na hranici nějakého jako afektu, jo, nějaký paniky, silné úzkosti, jo, strašně křičí, že chce domů a my vlastně už nevíme, co máme dělat, tak nevyzvedli jste se, jo, a vy si ho vyzvednete, ale v tu chvíli vlastně z toho terapeutického hlediska to je strašně blbě. Z toho lidského samozřejmě to smysl dává, že jo, že přijedete a dítě je za 4 hodinky v pohodě, ale z toho jako terapeutického, to znamená dlouhodobého, tak je to v zásadě to nejhorší, co můžete udělat. Protože my víme, že druhý den ráno to dítě bude standardně fungovat. Že jo? A i že ten večer se ta úzkost prostě začne houpat směrem dolů. Jo. Já bych se ráda na tohle zeptala k táboru. Stává se nám to občas, že nám rodiče pošlou dítě, které má jako zhruba druhý, 3. den, zjistíme, že nám do téhle diagnózu, někde nám do medikaci, standardně třeba vyplají mobil. Teď jsem v práci nemůžu. Vy tam jste s tím dítětem, a nějak pracujete s ním s kolektivem, mě by zajímalo, z vašeho pohledu. Helejte, tady, já mám jakoby v tomhle výhodu, že vlastně vím, kdo se mnou pojede. Jo, že to dítě prostě na 99,9% má autismus, nebo jo, že tam ta diagnóza je. Ale co není špatný, tak posíláme vždycky rodičům docela obsáhlý dotazník, který má asi 10 nebo 12 stran, kde je prostě všechno od jako, co bereš za léky, co máš za diagnózu, v kolik ráno stáváš, jaký máš oblíbené jídlo, jestli máš oblíbený plišáky, jak funguješ na záchodě, oblíkání. Prostě má to asi 12 stránek jako hodně podrobně, který pro těch rodičích jako jsme moc rádi, když nám ho vyplnějí. A většinou máme takovou zajímavou zkušenost, že ty první roky, když jsem jezdil na ty tábory, tak vlastně ty děti, které z těch dotazníků vycházely, jako že to bude strašlivý, to znamená, že třeba budou hodně agresivní, hodně nároční na péči a tedy. Jo, všude vlastně měli zakroužkovaný prostě agrese, ano, výrazná, opakovaně denně, musí prostě na plínách, jo, ta hygiena prostě je náročná, tak vlastně ve finále byly úplně v pohodě a ty nejhorší děti byly ty, co z těch dotazníků vycházely, že vlastně budou úplně bezúdržboví. Jo, takže i když vám ten dotazník vyjde jako tragický, tak ještě neházejte flintu do žita, protože je velká pravděpodobnost, že ty dítě, který vy podle dotazníku vyhodnotíte, jako, že třeba budete hrozně rádi, když nepojede, nebo že se nedostane na ten tábor, tak většinou bývají děti úplně v pohodě a naopak ten, co má všechno zakroužkovaný, že zvládá sám a je jako nejklidnější a v životě neřekl prostý slovo, tak to pak bývá docela ořech s těma dětma. No, za mě to je strašná podpásovka, protože vlastně jakoby nejvíc poškodíte to dítě, nejen tady a teď, ale i do budoucna. Jo, to znamená, pokud prostě nějaký rodič jakoby vám zatají diagnózu, ať už autismus, nebo prostě nějaký výrazný úzkosti nebo něco, tak je prostě blb, co vám mám říct. Jo, to já našem rodiče bavili, ale co vlastně na tom táboře, že ne všechny tábory, kam jezdím, jsou pro autisty, jsou jakože pro běžný děti. Jo. A opravdu nám tam jako, každý rok se to stane, že tam 1-2 jsou, kde jako rodiče dělají jo. Tak řešíme se vlastně pro to dítě v tu chvíli. No, jako furt bych ho nevracel, zkusil bych, prostě měl bych v hlavě, jako dokud to jde, tak bych ho nevracel domů, protože jako tu úzkost já opravdu hodně posílím. A máme pak děti, které třeba se takhle vrátili v 9-10 letech a pak už nikdy nikam nejeli. Jo? Což jako na jednu stranu ta máma řekne, jo, on už pak nikdy nikam nejel, ničemu to nevadí, ale prostě není špatný s tou úzkostí pracovat, zvlášť když vím, že prostě s ní pracovat jde. To znamená, vždycky první pomoc je, že si prostě uděláte tu strukturu, jo, uděláte si tu strukturu, to znamená, nakreslíte si třeba počet postelí, jak dlouho budeš spát, uděláte si prostě program, co tě zítra čeká,
jo, můžete si říct, kolik zítra zavoláme mámě, nebo můžete i večer prostě si nějak jako omezeně nechat jí mámě zavolat, ale prostě domluvit se předem, že i kdyby to dítě prostě sebe víc prosilo, tak jakoby zůstane tam. Jo? Pomůže některému dítěti, jakože má v hlavě, že prostě domů nepoje. A tam pak je důležité, abyste najeli na nějaký rychlý interakce. To znamená, budete se projít, sezbíráte plasty, sešlapete láhve, budete vyhodit koš, jo? Protože ta fáze té jakoby téměř paniky trvá většinou nějakých 8, 10, 15 minut. A vy potřebujete těch 15 minut nejdýl prostě vyplnit. Jo? Jako no, můžete taky, ale za mě lepší, než třeba sedět u postele a ujišťovat to dítě, že je všechno v pořádku, tak ho prostě zaktivizujete a jdete něco dělat. Prostě krátké, rychlé věci, minuta, 2, jo? Aby se to prostě hodně střídalo a točilo, než ten prvotní nápor té paniky nebo té masivní úzkosti jako poleví. A on poleví jako 100%. Jo? Takže tohle s tím dítětem projít. No, u dětí, které jsou třeba nízkofunkční v rámci autismu, tak nám vždycky strašně zachránilo život auto. To znamená, my jsme třeba ve 2 ráno naložili do auta a 2 hodiny jsme s nimi jako přes noc jezdili prostě jako ve tmě po Krkonoších, než se uklidnili. Jo, auto nám jako u těch dětí, co mají třeba atypický autismus a mentální retardaci těžkou nebo já nevím, hlubokou, tak to auto bylo vždycky jako obrovská pomoc. No, že jsme se vlastně vyjezdili autem. No. A plus teda u té mý cílovky, tak většina těch dětí má nějaký lék první pomoci z 99% Atarax Rivotril. Jo, že vlastně mají sebou prostě medikaci, která funguje. V příbalovém letáku se dozvíte, že ten nástup toho Rivotrilu nebo Ataraxu je zhruba za 45 nebo 60 minut. Z praxe už funguje za nějakých 10-15. Jo. Nevím, jak tam pak funguje placebo efekt, že když víte, že teďka ti dám tabletu, která prostě bude fungovat hned, tak se hnedka uklidníte, jo, jak si to vyvoláte sami. Ale mají pak prostě některé dětská medikace. Jo, na tyhle stavy prostě té masivní úzkosti, jo, nebo nějakých afektových stavů, tak se to řeší prostě i medikací. Jo. Zase, jo, nevím, jakou máte zkušenost vy to zase budete mít jiný, protože u mě třeba 8 z 10 dětí, co se teďka hlásí na letní tábor, tak mají antidepresiva. Jo, že vlastně už jakoby ty úzkosti tam dlouhodobě jsou podchycený tou medikací. To znamená, my se nedostáváme do těch extrémů tolik, protože prostě ta medikace už tam funguje. No, nějak jakoby je zavedena. No. Ano. Můžu se ptat dětí nebo dospívajících nebo dospělých, který prostě mentálně na to mají určité nějaké techniky, třeba jak po medikaci třeba zachytit nástup té úzkosti. Jo. Furt se vlastně držíme takový rozdvojky. Jedna věc jsou úzkosti a úzkosti jsou relativně v klidu. Jo. S úzkostí neumřete, jsou sice strašně nepříjemný, ale že by vám zkracovali život nebo nějak jakoby měli tragické důsledky, to ne. Jo. Kde už trošku začínají do tuhýho, tak je, když ty úzkosti přerostou v panický záchvat. Tam už je to trošku jiný kafe, co znamená druhá věc, kterou pak řešíme, tak je ta panika. Panika je vlastně masivní nával úzkosti během velmi krátkého času. To znamená, vám se během 10, 20, 30 vteřin, maximálně minuty opravdu jako rozjede fest panický záchvat. A rozdíl třeba mezi úzkostma a panikou, tak poznáte na první pohled. Jo. Kdybyste tady byli a 100% tady jste, třeba někdo nebo 2-3 lidi budou mít třeba úzkostnou poruchu, to znamená, furt budete mít úzkosti, někdy větší, někdy menší, ale prostě furt budete v nějaké úzkosti, tak já to na vás nepoznám. Jo, ty lidi s úzkostmi se sice furt kontrolujou, jestli myslejí normálně, jestli se chovají normálně, často odcházejí na záchod se kontrolovat do zrcadla, jestli nemají bláznivý oči, takže na sebe takhle jako koukají do zrcadla, jestli nemají bláznivý oči a tedy často si přehrávají, co třeba řekli, jo, že třeba něco řeknou a přehrajou si to znova v hlavě a teďka kontrolují, jestli to je vlastně normální, co řekli, nebo se zasmějou, a pak se zase zastaví, já jsem udělal, já jsem blázen. Takhle prostě normální člověk se nesměje a teďka oni si toho všimli, oni taky vědí, že jsem blázen. Jo, takže u těch úzkostí může být i určitá taková jako mírná paranoia, jo, velká vztahovačnost a typický je ale, že vy se furt kontrolujete. Jo, pořád se kontrolujete, jestli myslíte normálně, jestli se chováte normálně, jestli to, co vás napadá, je normální, jestli nejste blázni, že jo, do toho potom si dáte do Google úzkosti, projevy úzkosti, jo, co všechno můžete mít, jak se pozná psychotik nebo nějaká psychóza a podobně. No a zajímavý je,
že třeba spousta lidí s úzkostma má opravdu obrovský strach z toho, že ty úzkosti jsou třeba předvoj schizofrenie. Jo, to znamená, já se postupně začínám zblázňovat a vlastně jako předvoj té schizofrenie jsou ty úzkosti, které pak jako přejdou do té schizofrenie. No a udělají to, že prostě o té schizofrenii si teda přečtou, jako o co se opírá, zjistí, že jsou to nějaký bludy, jo, ať už prostě silná paranoia, tak jsme říkali, paranoidní lidi s úzkostma jsou, tak řeknu, ježišmarja, já to mám, že jo, já jsem paranoidní, pane bože, tak tohle to mám. A pak bych měl mít nějaký hlasy nebo něco prostě, jo, měl bych myslet shaderem. No a vy se silnýma úzkostma jste schopni si tyhle stavy vyvolat. To znamená, vy jste schopni prostě nějakou autosugestí si jako začít dělat hlasy. Jo? A to vás úplně dodělá, že tak já mám hlasy, já jsem blázen, já jsem schizofrenik. No, mají k tomu blízko lidi, kteří jsou hodně citliví, vztahovační, to znamená ty z vás, kdo prostě jste v pohodě, dokud si nepřečtete příbalový leták, pak najednou máte všechno, co píšou v příbalovém letáku, tak jste tahle cílovka, tak to můžete mít někdy těžký, jo? S tou sugestí. No. Takže u úzkostí první věc, která je důležitá tady a teď, tak je vždycky struktura. Úzkosti se prostě jakoby... Vy musíte zapomenout na to, že máte mít úzkosti. Jo, když to řeknu blbě. Ty úzkosti vy si spouštíte sami ve své hlavě. To není jako něco, jako mám na týden chřipku nebo rýmu, tak jsem teď dostal úzkosti na rok. Ne, ty úzkosti máte pouze vy ve své hlavě. Jo, nikdo jiný. Prostě vy si je spouštíte, vy se v nich držíte. Je to jakoby vaše záležitost. Jo? Takže vy si musíte dovolit zapomenout na to, že máte úzkosti ideálně skrz strukturu. Jo? To znamená, kdo máte úzkosti, tak to znáte, že prostě extrémní nápor toho prožívání bývá ráno, jo? Kdy opravdu jako ty lidi jsou velmi, velmi úzkostní, bývají hodně spocený takovým tím nepříjemným studeným potem, jo? Na čele, nad zadkem, prostě na zádech, že jste fakt jako mokrý, není vám dobře, jste strašlivě unavený, jo? To je typický pro lidi s úzkostma, že vlastně, když ráno vstávají, tak jsou daleko víc unavený, než šli večer spát. Jo? Oni vůbec nemůžou ty lidi. Takže tak jako koukáte a ještě to taky furt říkám dokola, že vy se nebudíte úplně normálně. Jo? Že lidi jako standardně stávají tak, že se prostě postupně budíte a tak nějak jako koukáte, říkáte, ježišmarja, už je to zase tady, tak lidi s úzkostma prostě udělají, jo, že úplně jako, jak kdybyste prostě do nich vdechli život, tak se jako úplně jako vytřeštějí oči, nastartujou. První je teda hrůza, že už je zase ráno, respektive u některých lidí bohu dík, že už je ráno, že už jakoby je konec té hrůzné noci. No a pak je to tady, mám úzkosti nebo nemám, Ježíši Kriste, já je pořád mám. Jo, takže první, druhá věc ráno, co uděláte, jestli máte pořád úzkosti, no abyste je neměli. Jo, no, takže musíte mít strukturu. Jo? To pak je hezky vidět na těch lidech, jakmile prostě si jdete čistit zuby, čůrat, oblíkat se, moc nesnídají lidi s úzkostma, tak snídat úplně nejdete, je vám blbě ráno hrozně, tak jako jakmile jste v té struktuře, tak fungujete. Jo, tak fungujete poměrně dobře. No, zapomenout na to, že máte mít úzkosti. No a pak je to těžký, protože to je taková zajímavá věc. Naprostá většina lidí třeba s úzkostma, s úzkostnou poruchou, tak se večer, ve večerních hodinách, 8., 9. jako cítí strašně dobře. Jim najednou se prostě promění z těch úzkostí, vylezou nahoru a cítí se hrozně dobře a říkají si, ježišmarja, takhle jsem se cítila předtím, než ty úzkosti přišly, kéž by to takhle bylo znova, proč já zase zítra ráno ty úzkosti musím mít, no a je to. No, a je to. No, ze zkušenosti, i když nebudete nikam úplně chodit na nějaký terapie nebo k psychologům, tak je to blbý, ale má to světlo na konci tunelu většinou 1,5 až 2 roky. A pak vás pustí pryč. No. Druhá věc, který jsem si hodně všimnul u lidí, teda, který nemají autismus, že ty úzkosti často velmi rychle odešly, když přišla nějaká výrazná životní změna. Když prostě buď změnili práci, nebo teď to teda bude znít blbě, a to mám jenom, jako není to v žádných knížkách nebo něco, ale když změnili partnera, protože velmi často ty partneři se jakoby k sobě táhnou magnety jako úzkostní partneři, a když jste úzkostní, tak vy k sobě potřebujete někoho, kdo vám řekne, prostě neblbni, oblíkni se a padej ven, nebo jdem ven, jo, a ne někoho, kdo řekne, ježišmarja, já se taky úplně necítím, pojď radši budem doma dneska, jo, je to hrozný, no. Když se sejdou 2 úzkostní lidi do páru, tak to pak jakoby stojí za to, no, ty úzkosti. No, takže nejen jakoby nějaký terapie nebo čekat, ale i někdy prostě pomůžou nějaké jako změny v životě nebo změna toho životního nastavení. Jo? Že máte třeba víc volného času, jo? Máte čas sami na sebe, začnete třeba běhat, chodit do sauny, něco. Jo? Prostě šoupnete do toho života, ale pozor na to.
ten postup z těch úzkostí ven je poměrně pozvolný. To znamená, nečekejte to, že prostě od příštího týdne vydáte výpověď, začnete chodit do sauny a 3krát týdně běhat se psem a příští pátek už budete úplně v klidu. Jo? Musíte tomu dát chvíli čas, než z nich vylezete, ale vylezete z nich. No. A co je důležitý, že se nezblázníte, jo, z těch úzkostí. No. To se bojí hodně lidí, že se vlastně zblázní nakonec, tak já si myslím, že už se asi nezblázníte. No. Už to je v pohodě. No. Ale je tam zajímavý třeba hnedka, pak se k tomu vrátím, ještě co dělat, abych to nezakecal. Je zajímavý, že vlastně, když se bavíte s lidma s úzkostí, jakým je teď, tak vám říkají, hele, je to blbý, jo, jako cítím se hrozně, vlastně ty úzkosti furt mám, narušuje mi to život a je prostě nepříjemný s tím žít, protože se furt pozoruju, furt se kontroluju, vlastně jsem úplně ztratil nějaký životní automatizmy. Jo, a to je fakt, že vlastně většinu věcí, co děláte v životě, tak nad tím moc nepřemýšlíte. To znamená, jede to prostě tak, jak jste zvyklí a neřešíte, prostě jestli teďka jsem blbě zařadil v autě, jestli jsem si dal moc šampónu na hlavu, nebo u mě moc šampónu, teda ne, já si dám málo šampónu. Jo. A co děláte vlastně v tom životě? Prostě jedete, jo, tak jak jste zvyklí. A vy, když máte ty úzkosti, tak vám se tenhle systém rozpadne. Vy najednou furt všechno řešíte, kontrolujete, říkáte si, jestli to je normální, jestli jste to dělali takhle dřív nebo nedělali. A vlastně ten život je najednou strašlivý oprus. Jo, stojí vás to hrozně sil, jo, takže jste vyčerpaný. No a ty lidi vlastně, když to s nima řešíte, tak řeknou, no cítím se teď mizerně, jo, prostě cítím to na sobě, že mě není dobře v tom životě. A říkáte, no a dřív to bylo super, jo, dřív vlastně je tam obrovský rozdíl mezi teď a dřív. A těm lidem nedochází, že dřív to jako úplně super nebylo, jo? Že kdybyste prostě za nima šli v té době, kdy se teďka v úzkosti cítili dobře, to znamená 2 roky, rok, 2 měsíce zpátky a přišli za nima a řekli, jak se cítíte, tak oni řeknou, hele, nic moc, je to docela blbý. Jo? Ale v té úzkosti, co by za to dali, jo? Kdyby se cítili aspoň tak blbě, jako se cítili dřív. No, takže řeknou, dřív to bylo super, jo? Dřív jsem chodila ráda ven, prostě užívala jsem si to, byla jsem v klidu, všechno bylo tak nějak jako hezký v pohodě a teď je to blbý. Jo? A jak to bude dál, jak to vidíte? A tady je obrovský rozdíl třeba mezi lidma s depresí a s úzkostma, že lidi s depresemi vám řeknou, hele, já už nechci, já už prostě nevěřím nic, bude to blbý, bude to hrozný, prostě nechci nic, konec. Když to lidi s úzkostmi vám řeknou, no já doufám, že to zase bude dobrý, jo, že vlastně ta naděje do toho budoucna tam je. A plus za mě strašně důležitá věc, lidi s úzkostma fungují. Lidi s úzkostma chodí do práce, chodí do školy, dělají úkoly, chodí na nákup, prostě fungují. Jo? Je tam hodně zabezpečovacího chování, to znamená, abych to zvládnul, jo? Mám různé modlitby, mámu na telefonu a teda, jak jsme říkali, léky, aby mě to pomohlo zvládnout ty úzkosti, ale fungují, kdežto lidi s depresí postupně přestávají fungovat. Takže léčba, struktura tam musí být, musíme prostě mít strukturu a ty lidi musí mít nějaký časový bloky, trošku jako máte ve škole rozvrh hodin. Jo? Nemusíte mít strukturu po minutě, to ne, ale tak nějak plus minus hodinu, hodinu a půl hodiny, abyste to měli rozkrájený. Jo? Druhá věc, co tam je hodně důležitá, vám se najednou nebudou chtít dělat věci, to maličko připomíná tu depresi, vám se najednou nebudou chtít dělat věci, které vás standardně těší. Jo, to znamená, kdo třeba rád hraje na PlayStationu nebo na počítači nebo chodí na procházky, tak vám se najednou úplně nebude chtít. Jo, tak je strašně důležitý, abyste to přervali a prostě šli, i když vás to úplně v tu chvíli netěší. Jo, abyste tu strukturu dodrželi, i když se vám ukrutně nebude chtít. No, je tam takový ten mechanismus standardní prokrastinační, to znáte, já to odložím, vyhnu se tomu, v tu chvíli se mi strašně uleví a z dlouhodobého hlediska se v tom akorát prostě začnu cyklit a přibývá to a prohlubuje se to. Jo, takže držet tu strukturu. No a pak je za mě jedna věc hodně důležitá a to je, že by se mělo hodně pracovat, a teď zase nevím, jak jste vůči tomu nastavený, ale u úzkostných lidí je hodně zvýšený svalový tonus. Ty lidi jsou furt jakoby napjatý nebo zaťatý. Jo? Jestli znáte takovou tu šílenou věc, ten plank, takovej to, jak prostě jste na těch loktech a koukáte na ty stopky a jak najednou minuta je jako 10 hodin, tak vy jste ne takhle zaťatý, ale prostě v obdobném duchu. Vy jste prostě pořád napnutý a ty svaly pracujou. Jo? A ty lidi o to nevědí, co mají ty úzkosti. Jo? To zjistí třeba masér, nebo když já nevím, pohladíte to dítě večer, nebo masírujete nějakého partnerku záda, tak říkáš, ježišmarja, ty to máš jak kámen, prosím tě, uvolni se. A teď já řeknu, já jsem uvolněný. Já řeknu, ne, jako pouze, já jsem povolený. Jo? Že oni vlastně mi to nedocvakne.
A ten svalový tonus, ten vysoký svalový tonus, tak jednoznačně přispívá k té celkové únavě a vyčerpanosti. Takže i proto, nejen proto, ale i proto se ty lidi ráno cítí tak strašlivě unavený, protože to tělo prostě furt jede, furt se zaťatý. To znamená, co tam mimo té struktury, struktura je pro nás první řešení, ale co tam je pro nás důležitý, tak je nějaký nácvik relaxace. Jo? No a máte toho plný YouTube, je tam určitě autogenní trénink, Schulzův autogenní trénink, to je takový věčný řešení, je tam nějaká, ježišmarja, ono to hrozně zní, no prostě často to oni uvádějí tam v různých knížkách a tak jako aplikovaná progresivní svalová relaxace. Prostě když dáte jen svalová relaxace, jo, buď si dejte autogenní trénink do Google, nebo do YouTube, nebo svalovou relaxaci a začít prostě nácvik relaxace. Pozor na to, pokud se to bude týkat vašich dětí, je tam naprosto nutný, aby tam byla vaše spoluúčast na tom nácviku té relaxace. Protože oni to jinak nedělají. Oni to mají tendence hrozně flákat. To znamená určit si ideálně každý den v 8, v 7, v 9 večer. Ta svalová relaxace trvá nějakých 10-12 minut. Jo? Není to na hodinu a projet to s tím dítětem. Oni se na to jinak vykašlou. Jo? A je to za mě fakt důležitý. Jo? Je to za mě fakt důležité jako věc, která funguje objektivně. Jo? Není to prostě něco šarlatánského, já nevím co. Jo? Nebudu otvírat 8. čakru, ale prostě ta relaxace funguje, ale musíte tomu dát prostě 4-5 týdnů, než to začne fungovat. No, je to úplně jednoduchý, to je na tom super, že vy vlastně zatínáte a povolujete jednotlivé části těla. Většinou začínáte od pravý pěsti, co má zatnout, povolit. A je tam důležitý v tom začátku, aby tam byla ta instrukce verbální. To znamená říct si opravdu nádech nebo zatnout a výdech povolit. Jo? Na nádech zatínáte, na výdech povolujete. No a projíždíte pěst, předloktí, biceps, triceps, jo, prostě obě ruce, pak jdete na hlavu a tam je to hodně důležitý na posílení prostě, já nevím, jakých svalů tady na krku a v puse pro lidi, co mají třeba sociální fobii a mají knedlík v puse, když mají začít mluvit. Jo, to znamená, sevře se vám to tak, že vlastně nejste schopni nic vydat, tak dělají to, že tlačíte hodně rty proti sobě, to znamená, že povolit a pak rvete jazyk proti hornímu patru. Jo, to znamená, zatlačíte, povolíte. Jo? Tak tohle to třeba u lidí, co mají knedlík v krku, tak se hodně trénuje, jo? Aby se tam vlastně ty svaly uvolnily nějakým způsobem, zároveň s tím uměli pracovat. Jo? Takže vlastně projedete hlavu, projedete prostě břicho, zadek, nohy, celé tělo. Jo? Končíte u špiček nohou, který tlačíte proti botě. Jo? No, celý to trvá 10-12 minut a je tam klíčový to, abyste vlastně měli spojenou tu instrukci. Jo, aby tam vlastně byla ta instrukce povolit. No, protože co vy děláte, vy za 2-3 týdny, když už se v rámci operantního podmiňování naprogramujete, že to funguje, tak vy už vlastně vynecháte tu fázi toho zatnutí a jenom vlastně pracujete s tím povolením. A jste schopný potom ten pocit toho uvolnění mít i na tu instrukci povolit. No, ale musíte tomu fakt dát prostě ty 3-5 týdnů, jo, než si prostě tu hlavu nastavíte. No a je tam cílem, není to, že mě čeká nějaká stresová věc, ze který vím, že prostě mám výraznou úzkost, tak to vlastně použiju, jako že si řeknu povolit a uvolním se. Ne, cílem je opravdu snížit to průběžný vysoký svalový napětí, jo, aby jsme ho šoupli dolů. To je cíl té relaxace. Pracovat se svalovým napětím, potažmo unaveností a vyčerpaností toho člověka. Jo. Takže svalová relaxace nebo ten autogenní trénink, no, ten my jsme dlouho dělali s těma dětskama. My jsme ho pak přestali dělat, protože se nám začaly hodně na těch skupinách vyskytovat děti s ADHD a tam je slovo prostě teplý. Jo? To znamená, vy jste řekli, pravá ruka je těžká a teplá. Vy říkají, já nejsem teplouš. Já se řekne, ne, to jako není tak, jako že bys byl teplý. A bylo to úplně v háji, že v tu chvíli prostě ta skupina byla rozhozená a obviňovali se z toho, kdo všechno tam je homosexuál v té skupině a prostě bylo to všechno jedné relaxační cvičení. No, takže autogenní trénink nebo ta svalová relaxace. Jo, ale je to důležitý. No, protože to je zajímavý, to jsem vám neřekl. Vy tam vlastně máte takový stádium, říká se mu vigilance, taková ostražitost, že vy furt číháte, když máte tu úzkost. Jo? To znamená, oni dělali nějaký experiment, nevím, kdo to dělali, jestli to dělali u nás nebo v Americe, nebo všude, asi všude to dělali, že existuje přístroj, který měří napětí ve svalech.
Jo? A vlastně na to vás, nevím, jak to funguje, myslím si, že to bude fungovat podobně jako nějaký EKG nebo něco, že máte nějaké přísavky a tím vás měří. No a dělalo se to, že se vlastně zjišťovalo, jak se vám to napětí ve svalech jako mění v závislosti na nějaký podnětu. To znamená, napřístrojovali vás a dali před vás třeba fotku králíka na louce. Jo? Tak jste viděli králíka, úzkost žádná, jsem v pohodě, je to příjemný. Jo, viděli jste tam nějakou srnku nebo prostě něco roztomilého, děti a tedy, jsem v klidu. Pak se tam dostali třeba autonehodu a vylítla vám úzkost nahoru, to znamená to svalové napětí vylítlo nahoru, protože ten podnět prostě je obavný, vylítlo to nahoru. Jo, dostanete králíka, postupně zase jdete dolů. Jo. To znamená, byla tam krásná vazba na to, že když mám ten podnět klidnej, tak vlastně to svalové napětí nemám. Když mám ten podnět nějaký jakoby negativní, obavný, tak to svalové napětí vylítne nahoru. No a pak se stala zajímavá věc, že tam šoupli lidi s úzkostma, dali jim králíka a oni byli úplně na maximum. Jo, dali jste jim nehodu, byli na maximu, dali jste jim potopu, byli na maximu, dali jste jim srnku, byli na maximu. To znamená, bez ohledu na podnět, ty lidi neustále byli na tom svalovém maximu. Jo, že vlastně pořád číhají, kontrolují, jsou připravený. Jo, na max. No, takže někdy, kdybyste narazili, je tam termín, ta vigilance, ta vlastně ostražitost, připravenost prostě na naprostou katastrofu. No, takže struktura relaxace a třetí potom část té práce s těma úzkostma, jak jste se ptali, tak je práce s myšlenkama. To znamená, my od těch lidí potřebujeme vědět, co jim v rámci silných úzkostí jde hlavou. Jo? To je vlastně jádro, je to jedna z postupů té kognitivně behaviorální terapie, to kognitivní je vlastně myšlenkový, to znamená zajímá nás tam, co ti jde hlavou, na co myslíš. Jo? Co když se zblázním? Jo? Když budu dospělej, co když mi umře dítě? Jo? Co když mě opustí manžel? Jo? Velmi značný procento myšlenek u lidí s úzkostma začíná slovy co když. Jo, co když se stane tohle. No a zase s tím objektivně pracujete. Jo, jako u těch dětí. No. To znamená, využíváte statistiku, různých práce s těma katastrofickými scénářema a tedy. Jo. Ale vám teda když se vrátím k tomu původnímu dotazu, co s tím dítětem, tak bych jednoznačně najel do té struktury. Jo, najel bych prostě do té struktury a udělal bych si nějakou vizualizaci, přesně, co budeme dělat zítra, co můžeme dělat teď a pracoval bych s tím. Jo. Nevysedíte to, nebo vysedíte to, ona za chvíli přejde ta úzkost, nebo ten její hlavní nápor, ale prostě musíte to dítě nějak jako zaktivizovat. Jo, aby jsme na chvíli zapomněli, že nemáš úzkost. No. Takže to jsou úzkosti, no a ta panika, ale proti tomu, ještě rychle řekneme paniku, nebo pak se k ní vrátíme po pauze. Panika je trošku jiný kafe. Paniku už neschováte, na rozdíl od úzkostí. Úzkosti schováte, jak jsme říkali. Jo? Kdybyste tady prostě půlka měli úzkosti, já to nás nepoznám. Protože bláznivý oči nemáte, jo? To, že jste unavený v 5 odpoledne, to je jasný, že jste unavený, a prostě to, že chodíte na záchod kontrolovat oči, já s váma nechodím, že jo? Takže nevím, co děláte na záchodě. Jo? Takže úzkosti schováte, je to v pohodě, paniku už neschováte. Panika je opravdu jako masivní nával úzkosti během krátké chvíle. No a projevuje se tím, že vlastně začínáte rychleji zdejchat, protože se nemůžete nadechnout, všechno se s váma svírá a máte pocit, že se děje co s váma. Že umíráte, mám infarkt. Jo? Nebo, co ještě mám druhý místo, nebo s infarktem na prvním místě je infarkt a co ještě mi je? A mrtvice. Infarkt a mrtvice. Jo? To znamená infarkt nebo mrtvici. Výsledek je, že prostě umírám. A faktem je, že ten stav té paniky je naprosto nepopsatelný. To prostě do té doby, dokud jste nezažili, tak vůbec nevěříte tomu, že něco takového jako můžete prožít. Jo? To znamená, ty lidi po panice velmi často říkají, hele, měl jsem zlámanou půlku těla, ale prostě panickému stavu se to neblíží ani jako z 2%. Jo? Panika je opravdu, jako když si sáhnete na absolutní dno všeho jako svýho lidství. Jo? Jste úplně mimo, jo? V rámci té paniky. To znamená, bojím se toho, že umírám, je tady smrt. No a nebo, čeho se ještě bojíte? Protože průvozí je v té paniky teda je, že vlastně se vám začíná jako blbě dýchat, to znamená, o to vy dýcháte rychleji, takže je tam pak jako takový to rychlý povrchní psí dýchání. No a vám přestává fungovat hlava, což je blbý. Jo, protože vlastně úzkostní lidi potřebují mít neustále svoji hlavu pod kontrolou. Jo, to je i argument, proč nechtějí léky, že vám řeknou, že prostě chci mít svoji myšlení jako čistý, neskalený žádnou medikací, prostě nechci nic.
Jo, to je moje jako poslední hájemství, ten můj zdravý rozum. No a vám se najednou stane to, že se vám to myšlení úplně rozpadne jak domeček z karet. To znamená, vám přestane hlava fungovat tak, jak jste zvyklí. Jo, takže se vám vlastně blbě dechá, máte pocit, že umíráte, točí se vám hlava, někomu mravenčejí ruce, máte závratě a tedy. No a najednou prostě to ani nezvládnete jako zpracovat myšlenkově. Jo, takže některý lidi mají takzvaný tachypsychismus u paniky, to znamená, jde vám hlavou 1 000 000 myšlenek za vteřinu a vůbec nedávají smysl. Není tam princip prostě asociací. Jo? To znamená, koukám z okna, jo, už bude pauza, už kecá dlouho, je tam vedro, nevím, jestli jsem se měla chodit, co dneska večer budu mít k jídlu, nebo co budu vařit, mám se ještě stavit v krámu. Prostě celkově, když na to koukáte, na to myšlení, tak ono nějak dává smysl, nějak prostě je provázaný. Někdy se používá slovo, že to je koherentní, prostě, že to celkově drží jako dohromady při sobě. Když to tady to není. Tady prostě vám jdou myšlenky, které vy vyhodnotíte, jakože prostě to není normální. Jo, že vlastně to, co vás napadne, není normální. Vy dojdete k závěru, že nemyslíte normálně a to vás ještě víc vyděsí. Jo. Takže druhý strach je z čeho? Že jsem se zbláznil, že jsem se právě zbláznil. Jo. No, zbláznil jsem se. To jsou základní 2 obavy plynoucí z paniky. Jo, buď to umírám, nebo jsem se zbláznil, nebo ještě to je, že já jsem se zbláznil, a pak ještě umřu z toho. Jo. No, ve chvíli, kdy se v rámci paniky víc bojíte infarktu a mrtvice, než toho, že jste se zbláznili, tak vždycky říkám, jste definitivně starý. Je to potvrzení, že jste starý. Jo? Dokud se bojíte, že jste se zbláznili, tak jste mladý, je to v pohodě. Ve chvíli, kdy se už začnete bát spíš než toho, že jste se zbláznili, toho, že umíráte, tak jste starý. Jo? Většinou je to doprovázený i tím, že už se postupně začínáte dojímat, když je venku hezky, že na to tak koukáte z toho okna, říká, jak je na tom světě krásně. Jo? Tak jakmile se začnete dojímat a bát se smrti, infarktu, tak máte to nejlepší za sebou, bohužel. No. Takže to jsou důsledky paniky, no jenom nástřel. Tak, dáme pauzu, běžte si zkontrolovat oči a pak budeme pokračovat. No. Tak jdem na to, jdem pokračovat, můžeme. Jo, bezva. Dobrý. Tak, paniku máme rozjetou, rychlá úzkost během krátké chvíle a bojím se teda, že umírám nebo že jsem se zbláznil. No a co s tím? Jo? Tak první důležitá věc je, že vy z té paniky se nezblázníte, že nejste blázen, protože do té doby, dokud máte objektivní náhled na myšlení, že jste blázni, bojíte se toho, že jste blázni, jste se zbláznili, tak nejste blázni, tak jste úplně normální. Jo? Takže to je dobrý. Když byste se opravdu zbláznili, tak vlastně tam ztratíte ten náhled toho, jestli jste bláznivý nebo ne. Takže dokud vlastně si furt kladete tu myšlenku, jestli se chováte normálně, jestli jste blázen, nejste blázen, tak nejste blázen. Jo, to je dobrý. No, až se fakt zblázníte, tak už se takhle ptát nebudete. Jo? To už budete řešit jiné věci. No, takže co s tou panikou, co vás napadá? Co by se dalo dělat? Co dělat s člověkem, který opravdu má jako panický záchvat, přechází, rychle dejchá, je tam obrovský, profackovat, to je drsný, ne? Jo, že jako dáte pár facek jako v šoku. No a představte si, že ono to úplně nefunguje. Tak hodně hádr na hlavu. No, ono to nefunguje, jako by to profackování nefunguje. Tím ještě úplně jako možná víc o něco rozjedete. No, dechání, jasný. Jo. No, musíte prostě začít dechat. To znamená, je tam používaný, a já teď přesně nevím ten mechanismus, my jsme se to učili kdysi na tom výcviku terapeutickým, že vlastně ten stav paniky umocňuje ta hyperventilace, to, že jak vlastně hrozně rychle decháte, ono určitý procento výjezdů sanitek, který jsou oznámený nebo očekávaný infarkt, tak je vlastně panický záchvat a to pak znáte, že oni často vám dávají dechat do pytlíku. Jo, že decháte do pytlíku. Tam se totiž stane to, že vy si vlastně vydecháte, a teď nevím, jestli nekecám, jo, ale jak to mám prostě nějak v hlavě, tak vy si prostě vydecháte ten oxid uhličitý, to CO2, a změní se vám pH krve. A teď ale nevím, abych nekecel, jestli z kyseliny zásaditou nebo ze zásaditý na kyselu, ale změní se vám velmi rychle pH krve, proto jste bílí, proto nemůžete dechat, proto prostě se vám všechno svírá, proto máte závratě a tedy. A to dechání je vlastně velmi rychlý prostředek vedoucí k uklidnění.
A nebo, co ještě dělají lidi často při panice, nebo když už cítí, říkají, že to na ně jde, tak ještě můžou udělat jednu věc. No, ale vlastně, co můžete udělat, abyste tu paniku zahnali? No, normálně si představte, že spousta lidí si vezme ten Rivotril nebo ten Atarax, že si berou léky rychle. Jo? Že vlastně hodně lidí, kteří mají panické záchvaty, tak na to mají medikaci a je to taková ta medikace, která teda opravdu funguje jako relativně rychle. No. I když na druhou stranu, nevím, protože ta panika opravdu nastupuje v rámci jakoby nižších minut, tak a většinu těch léků máte v těch letácích, že fungují s určitým odstupem, tak zas pak nevím, jestli to není prostě placebo, jo, který vlastně vy si neuklidníte na základě toho, že vám má být dobře díky tomu léku. No. Takže funguje dýchání a to dýchání je hrozně jednoduchý. To si zkuste večer, až budete ležet v posteli, tak si dáte jednu ruku na hrudník, druhou si dáte na břicho a budete dýchat do toho břicha. Jo, to znamená, musíte dýchat tak, aby vlastně jste nafoukli břicho, jako prostě, když vytlačíte menicymbal z toho břicha. Jo. Hodně se nadechnete do toho břicha, zatlačíte do toho břicha při tom nádechu a pomalu vydechnete. No, takže to taky říkám furt dokola. Vy se dočtete, že teda by to mělo být nějak jako kontrolovaný dýchání, brániční a že teda by to měl být jako prudký nádech do toho břicha, to znamená, že a pak by se měli zadržet dech, jo, a třeba napočítat do 3, to znamená prudce se nadechnu, dělám 1, 2, 3 a pomaličku vydechnu a až vydechnu, tak zase zadržím dech na ty 3 a pak se zase prudce nadechnu. Jo. No, tak tohle je knížka a ta praxe vypadá asi takhle. No, jakoby zadržovat dech opravdu nestíháte a počítat vteřiny a něco tam jako nacvičovat. To prostě jste opravdu úplně mimo. Ale to dýchání vás nakopne do nějakého trošku normálu během jako minut. Jo? Co je blbý na té panice, že ona se houpe podobně jako ty úzkosti. To znamená, vy dostanete panický záchvat, vůbec nevíte, která bije, prostě jste z toho úplně pološílený, maličko se vám uleví a vy za 20 minut, za půl hodiny dostanete druhý a pak třeba třetí. Jo? Takže málo kdy ta panika první jde sama o sobě, většinou jdou prostě 2, 3 ty záchvaty a vám to zlomí život. Jo? To prostě vám přelomí život napřed a po, protože ten zážitek je tak strašlivý, že vy prostě do smrti nevymažete z hlavy, navždycky si budete pamatovat nebo minimálně 20-30 let to datum, kdy k té panice došlo a začne obrovský pátrání. Co se stalo, čím to je. Jo? To znamená, vy vlastně procházíte ten den předem, co jste jedli, co jste pili, kde jste byli, čeho jste se nadejchali, jestli ta mastička, co máte na suchou kůži, jestli neobsahuje, já nevím, co kortikoidy nebo něco, prostě co může za vaši paniku. No a co zjistíte? Nezjistíte vůbec nic. Nezjistíte vůbec nic. Jo? Takže objektivní příčinu vy nezjistíte, respektive u mladých lidí teda bývá jedna, a to je kouření marihuany. U citlivějších lidí kouření trávy může na nějakých 5., 6., 8. pokus rozjet panický záchvat. Jo? Může se to stát, že prostě dostanete paniku, protože vás vlastně rozjede to, co ty lidi vyhledávají. To znamená, vás prostě strašlivě vyděsí ten stav, kdy nemáte vlastní myšlení pod kontrolou a že myslíte divně. Což většina lidí řekne, to je super, to si užívám, a vy řeknete, Ježíši Kriste, to nechci. Jo? Co když už se to nevrátí? Co když prostě to nepřejde? Co když už se mě nevrátí zpátky moje normalita? A to, proč to jiní lidi vyhledávají, tak vás dostane do panického stavu. Jo? Takže hodně mladých lidí má zkušenosti s panikou po nějakým opakovaným kouření marihuany. Jo? Vůbec jako jim nebraňte v kouření marihuany, ale jenom je upozorněte, pokud je to vaše dítě, nebo třeba máte nějakou 7., 8., 9. třídu, někoho citlivějšího v rámci nějakých třídnických hodin nebo nějakého školního výjezdu nebo něčeho, že se to může stát, jo, ať maličko to mají v hlavě. A ty citlivější už s tím budou počítat dopředu, takže pak se tuplem rozjedou. Jo. No. Takže to se může stát. No a to dýchání vás dá dohromady jako relativně rychle. Jo, že opravdu za pár minut se uklidníte. No, pak pátráte dlouho, teda na poprvé se neuklidníte, protože ještě nevíte, že máte dýchat. A tady nám teda hodně pomohly sociální sítě nebo obecně internet, protože lidi se poměrně rychle dozvědějí
že to je panika. Jo, dřív to fungovalo tak, že když se vám něco stalo po té psychické stránce, tak jste byli velmi pevně přesvědčeni, že to máte jenom vy, že to nikdo jiný na světě nemá, že to má, já nevím, třeba 2 lidi z Jablonce nebo 3 lidi z České Lípy a vůbec jste vlastně neměli to povědomí o tom, jak jsou ty psychické poruchy jako častý a jak ten výskyt je vysoký. Na druhou stranu zase nám ten internet se sek dolů v tom, že prostě nacházíte tisíce diagnóz a prostě rozjíždíte sami sebe, protože přesně tohle je typický pro schizofrenii. Ježišmarja, já jsem schizofrenik, že jo? Že prostě sami se diagnostikujete a většinou dojdete k nějakému nesprávnému závěru. No, co je společného pro ty lidi s tou panikou? Oni mají jednu věc společnou, jak přes kopírák. Co to je za typ lidí, když tu paniku vlastně u nich řešíte? Mají jednu věc, jakou je spojuje. Co je tam spojovací prvek nebo nějaký most mezi těma lidma? Přemýšlejte. Bývá tam nízký sebevědomí a bývá tam obrovský zaměření na výkon a perfekcionismus. To znamená, bývají to lidi, kteří prostě se pohybují jako dlouhý měsíce nebo roky v nadměrném stresu. Neumějí si říct o pomoc, nechtějí si říct o pomoc, nejsou schopní říkat ne, jo, prostě mají naloženo, prostě chodí, já nevím, na těžkou školu nebo do těžké práce a do toho mají ještě povinnosti mimo, nejsou schopní se vlastně ohradit, aby ty druhý nezradili, protože já jsem přece tento všechno zvládne a bývá tam velký vliv z té rodiny. To znamená takový tlak na výkon, jo, přijetí podmíněný výkonem, to znamená, mám tě rád, ale když bude ta 1 z matiky, tak pak jako budu hrozně spokojený s tebou, to bude skvělý. A nikdy není nic moc jako úplně super nebo dobrý. To znamená, cokoliv děláš, tak nikdy není dost dobrý. Jo? Vždycky to může být přece lepší. Jo? Takže se pořád snaž, ať to za něco stojí. No, tak pak to za to stojí. Jo? No, každý ten kalich máte jinak plný. Ale pokud jste takhle nastavený, tak ta panika přijde. To si pište. No. U někoho ještě na střední, u někoho na vejšce, u někoho ve 40, u někoho v 50, ale prostě pokud v tomhle modelu se pohybujete dlouhodobě, tak si pro vás přijde panika. Často je to potom opakovaný, nebo to se vlastně ten proces nastartuje, pak už to... Jo, no a to je druhá věc, který se ty lidi strašně vyděsí. Jo, ono jako první, co vás zlomí, tak je ten prožitek šílený, on je fakt jako pekelný. Jo, opravdu nedá se to moc k ničemu připodobnit. Jo, ten panický záchvat je jako absolutní prostě nějaký vrchol dna, jo, na který můžete dospět. A ten svět vám najednou úplně nedává smysl. Že si říkáte, dobrý, tak nebe je modrý, ptáci zpívají a tedy. Ale co když to přijde znova? Já to vlastně vůbec nemám pod kontrolou. Ty lidi děsí to, že tu paniku, ten její nástup, že vůbec nemají pod kontrolou. Co je typický, tak oni se vyhejbají věcem, o kterých jsou přesvědčení, že tu paniku spustili nebo že stojí v jejím pozadí. To znamená, když to na mě přijde, když se koupu, tak se přestanu koupat, už nevylezu do vany. Když to na mě přijde při sexu, tak už pak nemám pohlavní styk. Když to na mě přijde v lese na houbách, nelezu do lesa. Když to přijde v tramvaji, vyhejbám se tramvaji. Jo, vyhejbám se těm spouštěčům. To znamená, bývá tam silný vyhýbavý chování. No a furt číháte. Začnete číhat. Začnete sledovat, jestli to na mě zase nejde, jestli to není podobný, jako to bylo tenkrát. No a světe div se samozřejmě, že to přijde znova. Jo, jak budete číhat, tak o to víc vás to bude nahánět. Takže bojím se toho, že to nemám pod kontrolou, tak řeknete v první fázi klid, je to panika, nejste blázen, nejste schizofrenik, máte panický záchvat, jste panickou ataku, je to v úvozovkách jenom panika. Jo? A to pojmenování, to, že to má někdo jiný, že to je velmi častá psychická porucha nebo nějaký psychický stav, který se řeší u psychologů, u terapeutů, tak to ty lidi jako do jistý míry uklidní, jo? Pokud to nevědí už z toho internetu, že mají paniku. Jo? Druhá věc, která je uklidní, je to, že teda můžu dechat, protože to dechání s nima projedete fakt během 2 minut a ono opravdu funguje. Jo? Což je skvělý, že prostě věc, která jako se dá nacvičit rychle, ani nemusíte nacvičovat, jenom ji máte v hlavě, takže vám pomůže, jo? Že vás vlastně rychle sklidní a tu paniku potlačí. No ale pak je velká obava těch lidí, co když se to bude prodlužovat, ten panický stav. To znamená, on většinou trvá od nějakých 2, 3, 5, 6, 7 minut. Jo, do 10 minut je naprostá většina paniky odbytá, protože vy víc nedáte. Vaše tělo prostě víc nedá. Jo, to je, když pustíte temelín prostě na plný obrátky. Takže co když to příště bude trvat 20 minut, pak půl hodiny, pak to bude hodina a co když nakonec já vlastně skončím skoro v celodenní panice někde na psychiatrii. Jo, a prostě můj život bude naprosto v háji. No,
Tam já si to zase přesně nepamatuju, jak to funguje, musíte si to někde dohledat nebo dočíst. Ale učili jsme se kdysi, že v pozadí vlastně toho návalu, té paniky, tak je nějaká, není to část mozku, ale je to prostě několik částí mozku, který prostě v tu chvíli fungují spolu a je to označení jako sympatická část prostě té nervové soustavy. Tam může za ten humus panický a zaplať pámu, ona má dvojče, který se jmenuje parasympatikus. A ten parasympatikus ve chvíli, kdy vyhodnotí, že už prostě jste v tom dobře dost vymáchaný a už to stačilo, tak začne fungovat a začne vás vlastně z té paniky tahat ven. Blbý je, že ten parasympatikus funguje násobně pomalejš, nebo ten proces toho odpanikování funguje daleko pomalejš než ten proces té panikizace. To znamená, rychle to přijde a pomaličku to odchází. Ale jinými slovy, i kdybyste nevěděli o dechání, i kdybyste prostě neměli atarak z klapse a nepoužili ho, i kdybyste nevěděli nic, nechal jsem vás sedět svázaný na židli, tak ta panika postupně odejde, protože prostě ta parasympatická část té hlavy tak vás toho vytáhne. Ale je to strašně jako teďka prostě povšechný. Opravdu, koho by to zajímalo, tak si to nějak najděte. Oni to, ty doktoři prostě všechno vědí, jak to tam běží v té hlavě a co tam funguje a nefunguje. Jo, jenom prostě takhle povšechně jako na vysvětlenou, že vlastně ta hlava, jak vás do toho namočila, tak vás toho potom zase vytáhne ven. A nemusíte se bát, že byste prostě měli 2hodinový nebo 3hodinový panický záchvaty. No. Takže to těm lidem vlastně ten soubor jim pomůže a 9 z 10 panikářů už příště nepřijde. Jo, že řeknu, ježišmarja, já jsem se bál, že se zbláznil, nezbláznila. Máte parasympatikus, naučíte dechání, pryč a už nepřijdou. Ale na tu terapii, s čím je dobrý pak pracovat, je, když tam zůstanou, tak právě to, co tě do toho přivedlo. To znamená, jaký jsou tvý životní role, jak máš ten život nastavený, jak to je doma, jak to je ve škole, jak to je v práci. Jo, projít vlastně s tím člověkem to, co tě dostalo do té paniky, jo, dlouhodobě. No a s tím nějakým způsobem pracovat. No, takže to je panika, takže pamatovat jenom dechání. No. A to, že ten stav je opravdu jako extrémně hnusný. No. Takže panický záchvaty. A vy jste mi říkala o dítěti, který je vzteklý. No, agresivní vůči sobě. A kolik mu je? Je mu 9 let. To je blbý, no. Jako nemyslím, jako, že to je blbý, ale že se nám těžko bude něco vymýšlet. A vy jste paní učitelka ze Specky nebo někde? Ne, normálně prostě ze základky. To je prostě ze základky dítě. Jo. No tak co? Tak co nás bude zajímat? No právě třeba my jsme trénovali čtvercový dýchání, máme tam jako semafor. Co to je čtvercový dýchání? Je to něco podobného, jako jste říkal vy, akorát je to teda do čtverce. Jo. Pauzou. A semafor jsme vymýšleli, máme tam škálu vlastně od 1 do 10, jak se a tak. No. A on jediný, co vždycky v té panice dokáže vymyslet to, že mu žádná z těchto 3 pomůcek na to jako nepomáhá. No ale panický nebo je vzteklej? No, ono vlastně před tou panikou je vzteklej, že jo? Jo? Možná není, že tam taky, možná není panický v tom slova smyslu, jako byste tam... Jakože je pak v nějakém afektu prostě vzteku, jo? No. A je to dítě ze základky, že je nějaká 3. třída, jo? Druhá třída. A má nějaký diagnózy? Nemá, jo? No já se už tím rokem snažím, aby jako to je divný, ne? Že jako dítě v 2. třídě je takhle vzteklý. Aha. No, tak co tam může být? Co by nás zajímalo? Musíte dělat záznamy. Je to těžký, ale musíte dělat záznamy. Musíte si prostě vzít. Máte záznamy nějaký? Jakoby vždycky si zapíšu vlastně ten den. No, helejte, přesně. Jo, vezmete si datum, čas, vezmete si nějaký popis chování, to znamená, co to dítě dělá, jak se chová, prostě jak to vypadá. No, pak si dáte přítomné osoby. To je pro nás důležitý, protože řada těch incidentů je spojená prostě s konkrétním vyučovacím, s konkrétním zasedacím pořádkem, s tím, že prostě jako sedíme jinak, než jsem zvyklý, jo, nesedíme v lavicích, sedíme do kruhu a tedy štve mě tělocvikář a podobně. Pak máme věci, které ten incident buď zhoršují nebo zlepšují. Je to nazývaný strašně odborným slovem modulátor. Modulátor je věc, která prostě to chování moduluje, to znamená buď ho zhorší nebo zlepší. Jo? Modulátor. A ten je buď pozitivní, to znamená, ten vám pomáhá, ten to dítě uklidní, nebo je negativní a ten vám to dítě prostě dorazí ještě do většího afektu. Takže si tam prostě napíšete, co vám většinou funguje, nebo vám zafungovalo v tu chvíli. No a pak je klíč, kvůli kterému to děláme, a to je nějaký kontext sociální, situační. To znamená říct si,
co tomu incidentu předcházelo, jak to dítě v kontextu prostě celého týdne, jestli se něco děje doma, jo, jestli už máma vám ráno volala, když šlo to dítě do školy, že má trošku jakoby agresivní oči nebo něco. A to ty mámy paradoxně poznají docela dobře na očích, to svým dítě. Takže jak to prostě spí, nespí, co se děje doma celkově. A plus tam ale nesmíte zapomenout na jednu věc, která je strašně důležitá. Musíte si do toho kontextu i napsat, jak jste na tom emočně vy. Jak jste na tom emočně vy. Jestli ten den nejste trošku víc naštvaná, jestli nejste víc podrážděná. A teďka je to, že 9 z 10 lidí to tam nenapíše, že kecáte. Jo, protože když tam napíšete, hele, přišel jsem ráno do práce prostě už úplně na pokraji šílenství, protože jsem měl doma chuť zabít manžela, manželku, prostě vlastně tu práci dlouhodobě nesnáším, ale nejsem schopný podat výpověď, nesnáším ty děti a všechno mě tu hrozně leze na nervy, je mi z toho blbě, no tak je to těžký, že jo? Tak pak, aby to dítě z vás nemělo incident. No. Jinými slovy, prostě děti s autismem, s ADHD a s diagnózama, oni mají nějaký kompas, prostě čtečku na to, jak jste na tom emočně. A pokud jste emočně trošku nalomený nebo v nějakém disbalancu, no tak vás dodělají. Jo? Tak vás samozřejmě dodělají. Jo? Takže to pak si třeba dělejte sami pro sebe, jo? Je samozřejmě k ničemu, když nám furt bude vycházet, ne, cítím se skvěle, v pohodě, tato práce je smysl mého života, pomáhat postiženým prostě, co může být na světě lepšího, ale sami si v hlavě řeknete, jo, dneska prostě jsem tomu šla naproti, protože jsem prostě od rána byla vytočená. Jo, jenom sami pro sebe. A uvidíte zajímavou věc, že čím víc jste vy v nepohodě, tak tím blíž ty děcka k těm výbuchům budou některý mít. Jo. Dokonce vám řeknu šílenou věc, jak pracuji v těch Lipčicích, v těch domovech se zvláštním režimem, tak v domovech se zvláštním režimem v různých prostě pobytových službách obecně platí, že za 9 z 10 těch incidentů může ten personál. Že 90% incidentů spustí prostě okolí toho klienta a ne ty klienti. Já si myslím, že to sami znáte, kdo jste učitelka nebo rodič, tak víte, že vždycky v tom pedagogickém sboru je jeden kolega nebo kolegyně, u který vy už prostě na 3 kilometry dopředu cítíte, že prostě jde jak buldozer dopředu, nemá intuici, nemá zdravý selský rozum a to dítě prostě rozjede často úplně zbytečně. Jo? Že prostě to vyhrotíte, nepoznáte, že už jste na extrémně tenkým ledě, nedáte zpátečku nebo neutrál, ale prostě to tam narvete. Jo? Že velmi často si v hlavě říkáte, ty vole, teď prostě... Jo. Proč to prostě takhle rveš do nějakého extrému, teď je to úplně zbytečný, jo? Povídejte. Tolikrát v těch situacích ani jakoby nefiguruju já, jak to vlastně ta učitelka, že se třeba ta situace vyhrotí o přestávku jenom protože mu třeba upadne mýdlo. To pro něj vlastně jakoby pro nás taková obyčejná věc. A pro něj je to teda jakoby první spouštěč a potom třeba o matematiku udělá jednu chybu a už se to jakoby A on to vlastně jakoby nedokáže, to chápu, že to nedokáže zastavit, ale že jakoby nám k tomu nepomáhají pomůcť. No, jo, jako vidíte, ale zároveň, že to dítě prostě, že nebude úplně standardní. Jo, že jako se vzteknout, jako chápu třeba, že se vzteknete, když vám spadne mejdlo v base, tak to je blbý, ale když vám spadne mejdlo ve třídě, tak jako bych úplně nestartoval, že do nějakého incidentu. Jo? Takže první věc, vzal bych ten kontext, ty záznamy, a druhá věc, hodně bych tlačil na nějakou diagnostiku. A teď je to blbý, protože třeba Nautis má od března stop stav, až někde, nevím dokdy, do léta, a máme na pořadníku snad 1000 klientů. Jo? Takže průměrná doba, jak se teďka čeká na diagnostiku, všude, tak je roka 3/4 až 2 roky. Jo? To znamená, i kdybyste to teďka začali řešit a rodiče řekli OK, tak vlastně vy tu diagnózu dostanete jako s velkou pravděpodobností březen, duben 2026, s tím, že podpůrné opatření do třídy budou v provozu školní rok, pozor, 2027, 2028. Jo. To mezi tím to zabije, ale určitě, že to je prostě... Co se nám podařilo? Mně se podařilo jediné, co také dostat vlastně jakoby do PTPčka, ale my jsme jim vlastně od první chvíle s výchovnou poradkyní jsme jim doporučovali SPCčko a jiná jakoby centra, kam se mají obratit spíš jakoby na tu rodinnou výchovu a na to psychický vlastně pohodlí. No a to vlastně oni si nezvolili, oni si to vlastně jakoby nepřipustili a zvolili si to další kolečko.
Helejte, ono jakoby to může zmáknout i PPP, i pedagogicko-psychologická, ale prostě musíte mít to doporučení, chce to aspoň 3. stupeň, nebyl by úplně špatný asistent pedagoga a pak prostě toho máte. No a ten asistent pedagoga by bylo fajn, aby ve chvílích toho afektu, tak aby samozřejmě s tím dítem odcházel mimo tu třídu. A když třeba odejít odmítne? No, tak ho prostě trošku, jako ne, že ho tam budu rvát prostě za vlasy po zemi, ale není špatný, jakoby to dítě prostě nějakým způsobem vytransportovat ven z té třídy. Jo? Protože my se pak často setkáváme se situacema, kdy třída odchází mimo a až se dítě sklidní, tak se vrací a za mě tohle je úplně na hlavu. Jo? Za mě tohle je zralý k tomu, aby potom rodiče spolužáků začali sepisovat petice a pořádali se nějaký jako výrazný prostě třídní schůzky, kde na sebe ty lidi budou řvát a budou řvát na vás, jo, proč o tom nevíme a proč tady máme autistů a proč nejsou zvláštní školy, jo, takovýhle prostě ty standardní scénáře, po kterých to běží. To znamená, jestli je v PPP, tak to není špatný, akorát jako by to chtělo zjistit, protože oni ho asi na základě něco mu tam našli, jo. Oni vlastně tam jakoby zkoumali jenom vlastně tu intelektuální stránku. Ten intelekt, jo. Helejte, tak co on může mít? Jakoby ADHD to nebude, protože když máš ADHD, tak prostě nejseš v téhle pozici. Jo, respektive může mít ADHD k tomu, ale jakoby děti s ADHD prostě vám kvůli spadlýmu mejdlu jako nepůjdou do nějakého afektu. To znamená, zbývají nám v podstatě 2-3 věci. Zbývá nám nějaký Asperger, to znamená, jsem perfekcionistický, nesnáším chyby, nesnáším selhání. Jak je na tom s pravidlama? Miluje pravidla, chce je dodržovat? Vůbec nedodržuje. Nechce to ani po druhých, aby je dodržovali. No, on dodržuje svá pravidla, ale je nastavená jako jo, to znamená, může to být nějaký typ autismu, může to být náš velký nepřítel nebo nepřítel prostě porucha chování, jo, a může to být patologická výbavost nárokům PDA. Nic moc jiného mě jako nenapadá, co by to mohlo být. To poslední je PDA, patologická vyhýbavost vůči nárokům. Jo. Řadí se to do autismu a jsou to vlastně děti, které jsou velmi úzkostní, nesnášejí vlastně jakoby nadmíru nějakých požadavků, úloh, já nevím čeho, a ve chvíli, kdy na ně prostě zatlačíte, tak skrz tu úzkost jdou do agrese. Jo. To znamená, z toho PPP by mělo vylízt v rámci toho doporučení i konkrétní kroky, co s tím dítětem máte dělat po matice. Jo, ideální prostě vždycky první, co musíte dělat, nebo nemusíte, ale je to dobrý udělat, snížit zátěž. To znamená osekat výchovy, osekat odpoledku, osekat tělocvik a nechat tomu dítěti třeba 3-4 hodiny denně. 3 hodiny denně, jestli je ve druhý. Jo. Dá se potom udělat i třeba docházka pondělí, středa, pátek. Jo. Prostě upravit rozsah a strukturu té výuky. Dát mu třeba, protože ten typ dětí, oni úplně z duše nenávidějí psaní. Jo, hrozně neradi píšou. No, takže třeba místo psaní dáváme doplňovačku. Jo, jenom, že nepíšou diktát, ale prostě nepíšou ty věty, ale píšou jenom prostě to, co se doplňuje. To znamená to, na co je ten diktát zaměřený. Jo. Sesekal bych nároky na 1/3. Jo, to znamená, chtěl bych po něm 1/3 toho, co chcete po ostatních dětech. Jo. A to, že se cítí jako démon, nebo jako to je normální, to ty děcka říkají. Jo. I vyhrožuju, já dneska jsem byl dopoledne, já nevím, kde už jsem byl, v Neratovicích jsem byl na základce a tam přesně měli takovýhle dítě, ale já vůbec, já jsem úplně mimo. Nevím už ani, jak je starý, ale mám pocit, že je prvostupňový. A přesně, jo, já jsem vlastně špatný, já jsem nejhorší, nechci žít a tedy, jo, prostě velmi nízký sebevědomí, negativní sebepojetí, ty děcka to říkají, jo, prostě o sobě, jo, mluví o sobě příšerně a často je to provázaný přesně tím, neměl jsem se narodit, měl bych umřít, nejradši bych umřel a tak, jo, takže to mývají, no. Můžu se zeptat, aby takhle jako dojíždíte jako do škol? Ne, to jsem řekl blbě, nikde jsem nebyl. Jo, bohužel, jo. Ne, jezdím do škol. Jezdím do škol na besedy, no. My jsme tady každou chvíli u vás. U nás byste měl ještě 10. Já vám musím říct, že já to tady úplně nenávidím, tu Českou Lípu. To je asi nejneoblíbenější město. Je to tu strašný úplně. Měl bych tady z toho depresi, ale je fakt, že je to centrum je hezký a máte strašně pěkný park.
Jinak já tady vždycky mám depresi jak blázen v tom místě. To je hrozný. No. Ale jsme tady každou chvíli, jako jednou měsíčně jsme v Lípě, 100%. No, manželka sem jezdí, tam má snad v každý druhý základce tady nějaký dítě s autismem. A no, takže jako jezdíme sem často, tak klidně dejte vědět. Můžeme udělat nějakou besedu se spolužákama nebo něco. No tak jste na maximum možného, no. Pak je ještě jediná věc, co by nás ještě mělo zajímat, jestli to dítě má, co? Jestli něco bere. Jo, jestli má medikaci. No. Nebere ani rodiče si to nepřijou. A je to? A diagnostika je taková složitá, že on jakoby, jak je ještě takový jako chytřejší, tak kdykoliv vlastně přijde někdo se na nás podívat, tak on tak je hodnej. Vzornější, že jo? No, takže to musíte přežít, vydržet a snížit nároky a zrušit tělocvik. Uvidíte, že když zrušíte tělocvik, tak to bude najednou všechno lepší o 100%. No jasný. No. Chci určitě tu statistiku, že většina pedagogů žije. No. Jak jste mluvili o tom, že vás nakonec zabije, oni vás nezabijou, ty děcka, to je dobrý. Ona vlastně ta agrese postupem toho věku nejde takhle, ale ona dosáhne nějakého dna a pak se lepší. To znamená, my většinou s těma dětma, když už jsou fakt jako pak velký 7., 8., 9. třída, tak tu agresi řešíme naprosto výjimečně, oni už pak jsou hodný. Takže to je dobrý. Pro vás to je blbý, ten první stupeň, že si to vyžerete, ale kolegyně na druhém stupni, buďte v klidu. Já jsem měla vždycky jako asistentka jako strach, když jsme měli kluka ve třídě, který takhle vybouch. A jako lítali předměty, někdy i lavice, že je to takhle odčoup, jako takový ometr určitě, když naletěla židle, nebo občas letěla i židle. Tak jako vám jde o nějaký bezpečí těch dětí. Jasně. Já jsem vždycky jako si říkala, jako asistent, jako dokud to šlo, třeba do té 3. třídy, tak se to dítě dá vyvízt ven. Když je někde na kraji třídy a tak. Ale jako, jak to udělat, víte co, potom jako, jednak já jako asistentka jsem v tu chvíli taky jako docela dost vyděšená. Jako srdce mi bouchá v krku a teď jako musím být odvážná. A co si budeme povídat, jako chlapi asistenty nedělají. A sakra by tam byly zapotřebí, protože většinou tady tyhle jako mají kluci, jo? Tady tyhle jako výbuchy, vzteku a já prostě potom si říkám, jako, aby mě potom ještě rodič neřekl, že jeho dítě má na zápěstí nějaký modřiny, protože když ho mám čapnout pevně a vyvízt jako také má pak, no jasně, taky prostě máte modřiny. Jo. Helejte, co je zajímavý, že zaplať pámu za vás ženy, protože s těma chlapama by to bylo ještě daleko horší. Jo. Nám vlastně, jakoby u těch dětí, kde ty školy hodně volaly po asistentovi jako chlapovi, prostě silná autorita a to, jo, tak to vždycky skončilo strašně blbě celý. Jo, tak to strašně skončilo blbě, protože ty děcka toho chlapa respektujou tak jako týden, maximálně 2, pak ho prostě natvrdo pošlou někam a vlastně ten muž, co je třeba často jako byl případ, kdy on to v životě jako si nikdo mu nedovolil říct, najednou mu vlastně přestanou, prostě ta vizáž, ta muskulatura mu přestane fungovat a jako nedopadá to pak úplně dobře. To je to větší boj ještě. Zaplať pámu za ženy. Jo. No a plus máte takový jako úplně jako vytuněný proti chlapům ty komunikační schopnosti a přesně tu intuici, že poznáte, jako většina žen pozná, kdy už prostě to nervat dál a už jako nechat to bejt. Jo, že máte nějakou intuici, kdy už ho úplně jako nedotáhnete do toho incidentu. Co funguje docela dobře, ale musela by vás na to poslat škola, tak dělají se kurzy úchopů. Normálně kurzy úchopů, ty jsou, jo. Jsou kurzy úchopů, tam je vlastně důležitý, aby toto dítě nebolelo. Nějakou modřinu budete mít vždycky, to vám nebudu kecat, že ne, jo. Že jsou kurzy úchopu, aby se ten klient prostě odtransportoval z té třídy, abyste ho úplně jako, aby ho to nebolelo moc, abyste ho nepřizabili v rámci nějakých prostě chvatů a plus, aby se v těch úchopech furt to dítě trošku mohlo hejbat. Protože náš největší nepřítel je to dítě jako znehybnit, aby se ani nehlo. Ono se furt potřebuje trošku hejbat, aby za sebe dostávalo tu energii. Jo. Takže nějaký kurz úchopu prostě podstoupit není úplně blbý. Ale pokud už byste se teda rozhodli pozvat si někoho na kurz úchopů, tak to pak prosím vás aspoň jednou za měsíc je dobrý, abyste zkusili. Protože ono to je podobné jako s kurzem první pomoci. Jo? Že když absolvujete kurz první pomoci, tak
už ať vidím někoho, jak leží na zemi, všechno vím, všechno znám, jdu na pomoc, ale za 2, za 3 roky prostě nevíte nic, jo, zapomenete to. Takže stejný to je s těma úchopama, když je nebudete trénovat jednou za měsíc, tak je zapomenete postupně, jo, ale není to blbý. Jo. Plus jinak jako primární náš pomocník z těch dětí a stavů je jednoznačně ta medikace, jednoznačně medikace. Jo. Tam prostě, zas vám to řeknu blbě, ale nefungujou tam různý, rozumíte, často škola třeba čeká na to, že budou fungovat nějaké terapie, nějaké nácviky, nějaké skupiny, ale ono to moc nefunguje teda upřímně. Ještě se zeptám, jak velkou pravděpodobnost hraje to, že ty rodiče byli uživateli drog nebo alkoholici, nebo alkohol, že byli závislí? Já si myslím naprosto zásadní. A plus nejen jakoby, co dostaneš do vínku geneticky, ale primárně to, co se dělo, když jsi byla těhotná. Co se dělo v průběhu těhotenství, jaký byl porod a to, co se dělo po porodu, protože ten mozek je prostě jak modelína. Jo, je jak modelína. Takže no. A co jim rodiče řekli? Jo, takže děti třeba, kterým prostě víme, že ty matky jako na rovinu řeknou, ano, byla jsem prostě závislá i v průběhu těhotenství, já nevím, co se tam prostě všechno dělo i po tom porodu, jo, že tam byla prostě nějaká deprivace a teda, tak často prostě končí diagnostikovaný jako právě porucha chování. No. No. Ano, povídejte. Ano. Pracuji ve speciální škole, takže my nemůžeme moc pracovat s rozumem. Jasný. Mám dítě, který začíná být silně úzkostný, nechce opouštět třídu, když jde na procházky, tak větší dělá to i mamince, tam teda už u nás se to nedovolí, ale maminku třeba i kouká, že nechce. Ale teď jak s tím pracovat? My jsme tu strukturu dáváme, ale opravdu řečeno už to skoro nefunguje. Ani ta struktura, na která dřív zabírala. A on pak je flekatej, brečí, už se s ním vůbec nic nedá, začne vyrážet zvuky, divný, má střední těžkou mentální retardaci a dřív, teď se něco se zhoršilo, je jasné, protože dřív byl schopen, struktura byla schopná nějak jako udržet v klidu. Tak co potom? Už jenom léky? Už jenom léky. Jako, co je dobrý v těch speckách, oni často, ale to není váš případ teda, jo, ale vlastně, kdy ty děcka jsou často vzteklí v těch speciálních školách nebo školkách, když vlastně furt dokola dělají to samý každý den a nuděj se, jo. To není, jo, že jsem zažil párkrát, no, nevím si představit, co by vám mělo pomoct jiného než ty léky, bohužel, jo. Rozumíte, tam zase, ale ať zase jako nezníme úplně vyhořele, jo, prostě léky nic jiného, ale vlastně velmi často prostě ta pomoc zvenčí, tak může znít tak jako pojďme najít ty spouštěče a dělat ty přehledy, ale ze zkušenosti vám můžu říct, že ty učitele, ať už v běžné škole nebo na speckách, oni jsou na to už úplně alergický na to slovo ten spouštěč. Jo? Oni prostě říkají, hele, my to děláme 20-30 let, my to známe, my nepotřebujeme tady slyšet to jako přednášku o struktuře nebo o hodinovém systému, to prostě v tom i žije. Jo? A vlastně taková ta potřeba těch lidí zvenku jako furt hledat nějakou pomoc a ještě pojďte mi se tohle a ještě zkusíme mi se tohle, jo, někdy prostě si jako sprásknout ty ruce a říct, hele, prostě musíme to přežít a jediný, co nám pak může pomoct, tak jsou ty léky. Jo. Snížili nároky. No. Omezili jsme teda aktivity, které ho dostávají do té úzkosti. Jo. Ale... Jo. Někdy prostě pomáhá, že jo, jestli jste třeba ve třídě, tak když prostě opravdu to dítě jakoby má toho jednoho člověka většinu času k sobě, jestli je to možný. Jo, některý dny. Že vlastně má víc takový individuál. Začal si sedat ke kolegyni stejně jako kdyby se kojil. No. A já jsem už nevěděla, jestli to jako úplně ve třídě jsem řekla vhodný. Když to začal dělat ve vlaku, tak už jsem říkala to. Jasně. Ale umožnili byste mu ten vlak. Musíte se vždycky domluvit, co nedělejte, i když to zase může znít na hlavu, nedělejte jednotný pravidla pro všechny stejně. My třeba jsme tohle řešili v Lipčicích u jednoho klienta, kdy vlastně při odchodu vám chtěl dát jakoby pusu na čelo. Jo? A půlce lidí to strašně vadilo, půlce lidí to nevadilo, tak vlastně vždycky na fotce toho asistenta danýho on buď měl pusu vybarvenou nebo pusu přeškrtlou. A nejednotili jsme se, neřekli jsme si prostě, jako nikomu pusu dávat nebude, protože půlka prostě nás řekla, hele, mě to vůbec nevadí a prostě je mu, já nevím, 13, jo, je bez mámy, tak prostě mě nevadí, když mě dá pusu na čelo. Jo? No. Jo.
A pozor na to, co tam mějte v hlavě, ale to zase, jo, rozumíte, tak to prostě víte, ale je tam obrovská možnost a míra u těch klientů, i když mají prostě nějaký stupeň mentální retardace, se přizpůsobit tomu prostředí. Jinými slovy, ty děcka, i když mají mentální retardaci, tak jsou extrémně chytrý na to, aby věděli, co si kde ke komu můžou dovolit. Na to najednou mentální retardaci vůbec nemají. Jo? Tak, jasně, no, to je jasný. Jo? Jak jsme říkali, prostě to, že máš těžkou, hlubokou retardaci, neznamená, že nemáš v hlavě ten kompas, ten radar, co ke komu, jak je kdo na tom. Jo? To máš úplně spolehlivě. No jasný, samozřejmě. Jo? Prostě přesně víš, co ke komu si můžeš dovolit, co si dovolím doma, co si dovolím ve škole, co si dovolím k téhle učitelce, co si k téhle nedovolím. Naprosto přesně to mám zmapovaný, když mám IQ v pásmu mánem 30 až 40. Vůbec s tím není problém. Jo? Nemusíme obávat, když ta pravidla jsou nejednotná a vy povolíte, aby byla a já třeba že by jeho učí mohla být to už špatnou, horší. Ne, ale pozor na to, jakoby některý lidi nebo některé instituce tohle strašně neradi slyšejí. Jo, ale prostě já to říkám všude, kudy chodím, protože nám to třeba v těch Lipčicích konkrétně obrovsky pomohlo u těch klientů, ten nejednotný přístup. Jo, ale jsou prostě organizace, kde když jsem to třeba loni řekl, tak fakt jako přišla natvrdo oficiální stížnost na mě. Jo, že prostě tohle co si absolutně nemůžu dovolit a že to je proti standardům a principům sociální jako služby a standardů. Jo. Za mě to je strašně důležitý. Jo. No. Víte co? Tam je totiž blbý, za mě jako naopak dobrý, ale pro některý ty jako jednotící lidi, tam je prostě těžký to, že oni ty služby sociální jako magnet přitahují lidi, kteří jsou trošku jakoby zvláštní. To znamená, ty pravidla sami úplně často jako neuznávají nebo nevyžadují jako dodržování. A pak takovýhlemu člověku, který víte, že může být fantastický asistent, jo, a jenom prostě sám nemá rád autority a není prostě jako zralý na nějaký korporát, když mu řeknete, všichni to tady děláme stejně, tak vy ho úplně zabijete tím. Jo, a většinou o něj přijdete, nebo teda si to pak dělá jako stejně po svém. Jo, ale vlastně přitahuje prostě ty sociální služby, přitahuje určitý druh jako specifických lidí. Já třeba jsem naprosto typický zástupce, já nenávidím autority, prostě když mi řeknete, budeš to dělat takhle a já vás nebudu brát jako autoritu, tak já prostě, i kdybyste mě měli zavřít do basy, tak já to prostě nebudu dělat tak, jak po mně chcete. Jo, ale na druhou stranu vím, že prostě jako asistent osobní v těch Lipčicích, že u některých klientů, ne u všech, ale u některých, že jsem vlastně jako téměř nezastupitelný, jako některý mý kolegové jsou nezastupitelný u jiných klientů. To znamená, kdybyste mě chtěli vzít tu moji osobnost, nebo prostě ten můj jakoby to mý nastavení, tak vlastně bych řekl, že třeba jako by přišly ty Lipčice o 8 z 10 jako asistentů, protože prostě bychom v tom nechtěli být. Jo? Takže dělat si to pak po svým, ale zároveň jako to nesabotovat, ten systém je docela důležitý, jo? Protože jsme se zase setkali třeba s asistentama, který byli opravdu jako hodně alternativní a třeba odmítali medikaci a těm klukům nedávali léky a my jsme to nevěděli, jo? Že to bylo, tak to už zase jakoby, to už je moc, jo? Ale to, že ty si to děláš s tím klientem takhle, není, a někdo jiný to dělá jinak a v obou vám to nějak trošku funguje, tak zaplať pámu za to, jo? Jo? Takže nejednoťte se za mě, prostě vneste do toho tu svoji osobnost, to, co prostě je na vás jakoby to zvláštní, to super a využívejte to v těch službách. No, takže je to těžký, jo? Jako žádný zázračný řešení prostě není, jo, v tom. No. No, bylo by dobré, abyste prostě měli objektivně tu diagnostiku nějak jako pohromadě. Jo? Protože ta PPP to sice vykryje, ale prostě to doporučení třeba zase pro děti s autismem, tak líp se v tom trošku orientuje třeba SPC pro děti s autismem, jo, že to PPP samo často říkají, že řeknou, hele, jako my je známe, ale máme jich třeba 10, jo, když toto SPCčko pro děti s autismem jich má prostě 150, jo, že ta orientace v té symptomatice je jako o něco vyšší. Ale pozor na to. Na druhou stranu fakt máme desítky klientů, kteří chodí jenom do PPP, i když mají těžký autismus a ty PPPčka, ty doporučení jako dělají strašně dobře.
Jo, že už vlastně hrozně moc ubejvá těch doporučení 1A4. Jo, ještě, já nevím, předminule, jestli jsme tady se o tom bavili, že převažovali ještě doporučení 1A4, na první straně máš jméno, stupeň podpůrných opatření, kód a teda, na druhé straně máš autismus, takže vizualizace, struktura, individuální přístup a to, co tě baví, tak využívej ve vzdělávání. To už teda hodně letí dolů, ta podoba, že už jich je fakt jako čím dál tím míň. No. Takže bych ta diagnostika by nebyla vůbec špatná. No, jo. Ale snížil bych prostě tu únavu. Spousta těch dětí, to je zase věc, o který se moc nemluví, ale je tam strašně důležitá za mě, také hypersenzitivita na nějaké jakoby podněty prostě smyslový. Spousta dětí s autismem fakt vadí hluk, jo. Vadí jim prostě, když sami hrozně řvou a jsou hluční, tak jim vadí prostě, když jako určitý frekvence zvuku nebo když mluví víc lidí najednou, jo. Když prostě v té třídě je takový ten šum o té přestávce, tak je to vyčerpává. Některý jsou, teďka jsem si volal cestou k vám s nějakou maminkou, ta mi říkala, že to... Já jsem úplně mimo. Kde jsem byl ještě před váma teď? V Český Lípě jsem ještě byl. Tak jsem se volal s nějakou maminkou ještě z Český Lípy, jsem byl ve škole. Na Gimplu jsem byl... Ne, počkejte, tam jsem teď. No ale jsem v Český Lípě teď. Ty, já už jsem jim letej jak poručík Colombo, tyjo. To je strašný. Tak počkejte, nejdřív jsem byl v Neratovicích na základce, ale z Neratovic jsem jel na Gimpl do Litoměřic. A já k vám jedu z Litoměřic. A na Gimplu v Litoměřicích mají kluka, který nesnáší pachy určitý. Takže ten strašně jede jakoby na vůně, prostě na smrad, to, co jiném voní, nebo to ani nezaznamenáte, tak on už nechce jít do třídy. Takže ta hypersenzitivita, jako tam může hrát roli určitou taky, jo? Že o tom vy vlastně třeba vůbec nemusíte vědět. No, hrozný. No, paniku máme, úzkosti máme, o tom jsme si nějak řekli. Máte k tomu nějaký dotaz? K panice nebo k úzkostem nebo k čemukoliv, co jsme zatím říkali? Žádný dotazy nejsou. Já kouknu, kolik je... On je 6:30? Tak vám ještě řeknu během 5 minut OCD, jestli můžu. Ještě vydržíte 5 minut. Jo. Helejte, ještě se hodně setkáváme s diagnózou obsedantně kompulzivní porucha. Jak u dětí s ADHD, tak u dětí s autismem je častá, že jdou spolu, OCD obsedantně kompulzivní, a skládá se teda, jak už ten název napovídá, z obsesí, a to Cčko, to jsou kompulze. Jo. Zase vám na to pošlu nějakou tu prezentaci, tak si to nemusíte zapisovat. Obsese, to jsou myšlenky, obrazy nebo představy, které ve vás vzbuzují strašlivou úzkost. To znamená, jsou to myšlenky, které vy nesnášíte, nechcete je mít a děsej vás velmi často. Jo? Někdy najdete v knížkách, že jsou takzvaně egodystonní, to znamená, jsou v rozporu s tím, co byste v té hlavě chtěli mít. Jo? No a jaký je nejčastější obsah těch obsesí? Tady je to naprostý bizár, to znamená, mám třeba nutkání se začít slíkat před lidma, nebo začít štěkat, nebo kvokat, prostě chovat se jako hrozně divně. Může tam být agrese, to znamená, mám nutkání přejet lidi autem na ostrůvku v tramvajovém, nebo strčit někoho pod tramvaj, nebo strčit někoho pod metro. U mladých maminek, když mají mimina, tak mají často se s tím setkávám, že třeba říkají, že jsou z Tanvaldu třeba, tak řeknou, že jdou na nákup k Maškovi. V Tanvaldě jediná dobrá věc, jsou na to podobě jak vy tady. Tam jediná dobrá věc je také Mašek pekařství. A to už je na Smržovce zase, bacha. Tak, to už je Smržovka, tam je to dobrý. Tak vám řeknou, že mají třeba nutkání to dítě v tom kočárku strčit pod kamion. Jo, prostě takový, nebo ho vyhodit z okna, nebo píchnout nožem. To znamená myšlenky, které ve vás budí strašnou úzkost. Jo, vyletí vám úzkost nahoru až skoro do paniky. A ta kompulze, to je druh nějakého postupu, rituálu chování, kterým ty obavy, tu paniku, tu úzkost zaženete pryč. To znamená, napadne mě třeba, že svoje dítě vyhodím z okna, úzkostně vyletí nahoru, pomodlím se 2krát, aby to bylo sichr, úzkost letí dolů. Jo? To znamená, na rozdíl od paniky, kdy jsme říkali, rychle vyletíš nahoru, pomaličku jdeš dolů, tak tady rychle vyletíš nahoru, ale díky tomu kompulzi, tomu rituálu, zase rychle sletíš dolů. Jo? Takže takhle se to hejbe nahoru, dolů jako pila. Jo? To vypadá ten záznam potom. Jo? Vyletí ti úzkost kvůli myšlenkám, obrazům, představám a uděláš rituál
něco uděláš a sletí to zase dolů. Tak tohle míváme často u dětí. A zase, co bývá ta obavná myšlenka, no hodně často opět smrt matky, jo, umře mi máma, co když mi umře máma, a udělám třeba modlitbu večerní, hodně dětí se modlí večer, že mají nějakou speciální říkanku nebo nějaký slova, který říkají dokola. Někdo rovná hrnky, někdo rovná boty, někdo rovná plišáky nebo pusinkuje plišáky, aby se to nestalo. To znamená hodně ty kompulze, to je zajímavý, že připomínají obětní systém starověký. Jo, než jsme měli proud a teda, ještě teda dřív o něco, než jsme měli proud, tak se obětovalo bohům přece. A buď jste obětovali, abyste si pojistili něco dobrýho, to znamená, aby pršelo, aby se prostě nad váma někdo smiloval, abyste vyhráli bitvu, anebo jste děkovali za to, že se něco stalo. Jo, to znamená, buď to jste si něco dopředu sichrovali, anebo jste zpětně děkovali, že se něco, jakože něco vyšlo, co jste chtěli. Úplně stejný to je s tím OCD. Jo, že vy vlastně dopředu se snažíte něčemu zabránit, nebo zpětně vlastně jako ošetřujete nějakou událost, která proběhla. No, takže smrt matky, ujišťování, obrovský téma. Jo? Že dítě přijde domů ze školy, že je všechno v pořádku, a řeknete, je všechno v pořádku. Jo, ty se na mě zlobíš, nezlobím se. Nezlobíš se na mě, ne, nezlobím se na mě. Takže je všechno v pořádku. Jo? A řeknete, jo, je všechno v pořádku. Ty se na mě zlobíš, a řekne, nezlobím se, ale už jakoby, takže se zlobíš. A řekne, jo, teď už se zlobím. Jo? Takže ujišťování pořád dokola, jo? Jestli se nezlobíte, jestli to dítě máte ráda, jestli je všechno v pořádku, ale pozor, to jede třeba 80krát, 120krát jako během půl hodiny. Jo? To dítě jede prostě pořád. Jo? Jestli je všechno v pořádku. Jo? Hodně bývají obsese spojený s hygienou. Jo? Špína, jo? Přijdete domů a jdete si prostě 40 minut mejt ruce, než vymydlíte celý mejdlo, protože jste kontaminovaný zvenku. Jo? A teďka se máte jít učit, ale musíte šáhnout na tašku, která je taky kontaminovaná, že jste takový chudák, že se ani nemůžete učit kvůli tomu. Jo, nakonec. A je to hrozný. Jo? Holky velmi často. 2 typy. První je, že opravdu přijdete domů a hodně u holek s autismem, neměl jsem to snad u holek, který neměl Aspergerův syndrom, tak řešejí, že vlastně se jim ty mikroby a ty hnusy zvenku nachytají do vlasu. Takže pak třeba si jdou na 20 minut, půl hodinu mejt hlavu, aby to ze sebe vlastně dostali ven a za hoďku a půl si jdou znova mejt hlavu. Pak jsou holky, které se opravdu jdou za to odpoledne třeba 25krát, 30krát osprchovat. Jo, že opravdu se osprchuju, šahám na sebe, jestli nelepím, očuchávám se, jestli nesmrdím a za 10, za 15 minut jdu znova. Jo, a za to odpoledne opravdu 15, 20, 25 sprch si dám. Jo, takže jako i mycí rituály. U klientů třeba z Lipčic, tak máme jednoho, který shromažďuje. To je strašný oprus. Jo, že opravdu jako co je venku kovovýho, tak prostě on musí táhnout do toho baráku. To pak znáte ty extrémy z televize, jak ty lidi opravdu mají až úplně postrop narvaný tím bordelem, jo, a shromažďují a někde mají pak v rohu, na konci bludiště mají matraci, na který spějí. Jo. Takže těch kompulzí je celá řada. Proč ještě o té diagnoze mluvím takhle? Jednak, že je častá a druhák, že my s ní sice teoreticky umíme terapeuticky pracovat, ale v té praxi nám to vůbec nejde. A nejde nám to z toho důvodu, že vy, když byste přivedli svý dítě, že teda má OCD a chcete s ním něco dělat, je to pro vás zátěž a tedy, tak my se vždycky ptáme toho dítěte, co ti ta diagnóza dává a co ti ta diagnóza bere. Jo, proč je dobrý mít OCD a proč je blbý mít OCD. A do těch plusů tak ty děti vám říkají, mám pocit jistoty, mám to pod kontrolou, trávím tím volný čas, baví mě to, chráním tu mámu, jo, ona díky tomu vlastně neumřela, vy řeknete, jak neumřela, jo, tak to nedělej, ona neumřela, a jak to víte? Jo, já to dělám, ona neumřela, vy mě nabízíte nejistotu. Jo. Takže většinou ty děcka vyjmenujou 1, 2, 3, 4, 5, 6 věcí, proč je dobrý mít to OCD, co jim to dává, a pak řeknete, OK, tak teď jdem frajer na to, co ti to bere, v čem prostě seš nerad, že tu diagnózu máš. A oni vám řeknou, no, je na mě naštvaný táta nebo máma, vím, že se třeba často vyhádají kvůli tomu jako spolu, jo, že jednomu to vadí, druhému to tolik nevadí, jeden chce nějaký radikální řešení, druhý říká, hele, nech ho bejt, on z toho vyroste. Vadí mi, že třeba nemám tolik kamarádů, jo, a občas mě to štve, že opravdu mě to jako bere ten čas, i když bych nechtěl, když třeba někam počítám, teda pospíchám. No, takže se na to kouknete a většinou to skóre celkový jak v hokeji, tak je třeba 6-3 nebo 5-2.
To znamená, vám vyhraje ta OCD. Vám vyhraje to, že vlastně je lepší tu diagnózu mít. A v tu chvíli vy nemůžete dělat terapii, protože máte klienta, kdy tu terapii chce kdo? Je to tak. Je to tak. Jo? Takže je lepší ho v tom nechat, protože ona, jako jsme mluvili o těch úzkostech, že vás po čase přejdou, tak u té OCD, teďka zase vám řeknu, jak to mám já, je možný, že kdyby tady byl nějaký psycholog, psychiatr, že vám řekne, hele, prostě pan Bittman je to sice dobrý, ale strašně kecá, vůbec to takhle nefunguje. Řeknu vám, jak to funguje mně. Já mám limit dílkovej provádění rituálů zhruba 2,5 až 3 hodiny denně. Dokud ty rituály se ti vlezou do 2,5-3 hodin denně, tak za mě to je OK a neřeš to. Jo, nech to bejt. Protože zatím všechny děti, u kterých jsme to takhle měli, tak se nedošlo k žádnému katastrofickému scénáři. To znamená, nešlo to na 4,5, na 5,5, na 6,5 hodin, nešlo to prostě do nějakých jako dlouhodobých hospitalizací, nešlo to do toho, že si kvůli tomu ukončil střední školu nebo základku nebo šel na individuál. Nešlo to do toho. Jo? Prostě mám řadu dětí, kteří opravdu ty rituály 2 hodiny denně 2-3 roky dělali a o 2-3 roky později prostě buď nedělají už nic, že je to jakoby opustilo na chvíli, nebo třeba tím tráví 20 minut denně. Jo? Ale nemám vlastně ani jedno dítě, u kterého by to šlo takhle a dospělo to do nějakého katastrofického scénáře. Já jsem se s tím nesetkal. Je možný, že někdo jiný vám řekne, hele, já 100krát, jo, já ani jednou. Když jsem se setkal s tím, že ty klienti ukončili třeba střední školu, nebo šli na individuál na základce, tak když k tomu měli opravdu festovní symptomatiku autismu. To znamená, neměli jenom OCD, ale měli k tomu třeba jako velmi silný autismus. Poslední případ, kdy to bylo takhle opravdu jako strašně vyhrocený, tak bylo s klukem ze středních Čech, ten měl přesně tohle, že přišel domů, měl si 3/4 hodiny ruce, pak vlastně nešák na tu tašku, protože byla kontaminovaná, kvůli tomu se nemohl učit, jenže mě tam celou dobu vlastně hrálo, nakolik je toto OCD a nakolik seš vlastně vyčúraný a manipulativní. Jo? A překlopilo se mi do toho, že ten klient je spíš trošku manipulativní a takový jako vyčúraný v tu chvíli, kdy mi ten táta řekl, že vlastně toho kluka není schopný ráno dokopat do školy, protože oni byli v 9 na základce domluvený, že bude chodit až na 2. vyučovací hodinu. Jo, byla to taková podpultovka, neměli to oficiálně prostě v rámci doporučení, ale byli domluvený se školou, že chodí až na 2. hodinu a já jsem říkal, no a jak to jako v praxi funguje, jako chodí tam teda? On říkal, no někdy jde třeba až na 5. nebo na 6. Jo? A tam já už prostě jsem trošku přestal věřit na to OCD, jo? Protože on mi říkal, hele, já ho třeba jako budím v 6, ale on si 20 minut bere ponožku, že tam prostě sedí. Tak jsem ho začal budit v 5:30. A on říkal, pane Bittman, já už když jsem ho pak budil v 4:30, tak to bylo úplně k ničemu. On to stejně nestihnul, akorát se to celý natahovalo. Takže mě zbyly 2 řešení. OCD jako samozřejmě má, to nerozporuju, ale myslím si, že buď to prostě tam byla určitá jako způsob manipulace s tím otcem, a nebo že prostě měl tak hlubokou symptomatiku toho autismu. A to já už nejsem schopný odlišit. Že byl prostě tak moc autistický, aby mu to dávalo smysl. Protože neměl vůbec tu vnitřní motivaci jako typu učím se pro sebe, teď už to je důležitý, ta 9, chci jít někam na střední školu. To on vůbec neměl takhle, on takhle vůbec nepřemýšlel. No. Takže měl jsem pár z těch případů, kde opravdu to byla festovní symptomatika autismu, ale neměl jsem standardní těs OCD, kde by to dospělo prostě úplně někam do háje. Takže i když nebudete terapeutizovat, tak jakoby za mě se úplně nedějou nějaký katastrofy. Takže jenom proto to říkám, aby kdo máte takovýhle dítě, abyste se neděsili, kde budete za rok, za 2, za 3, myslím si, že budete úplně v pohodě. Jo? Ano. Jo. A kolik je tomu dítěti vašemu? 5,5. Tak to si myslím, že ještě je úplně v pohodě. Kdybyste mi řekla 25, tak to je horší. Jo. No. Jo, pak prostě, když byste vlezli do tohohle z toho, že už to opravdu bude zatěžující, tak je dobrý mít prostě v tom partnerovi někoho, kdo se s tím moc nesrdcá a prostě jdeš. Jo? Takhle třeba já jsem to měl s manželkou, že ta diagnóza v rodině nám hodně jede a moje dcera, to nevím, jestli jsem neříkal už někde u vás tady, tak začala jednu dobu dělat to, že my bydlíme jakoby v horním patře, máme byt, tak vlastně šla dolů po schodech a až když se šla ty schody, tak na mě zavolala můžeš. A já až tu chvíli jsem vlastně mohl jít dolů. A já jsem na tohle samozřejmě naskočil jako starý obsedant, že jo, jsem si říkal, no jo, tak je to jasný, rituály se musí dělat.
A vím, že jednou s náma šla, to byl takový můj rituál s dcerou, a jednou s náma šla manželka a viděla mě, jak tam stojí a říká, no, a kde máš Josefínu? Já jsem říkal, no je dole, že jo. A tak co tu děláš? A říká, no já čekám. A říká, no co? A v tu chvíli ona zavolala, jako můžeš. Jo? A ona se na mě podívá, že si padej dolů, byl konec rituálu. Takže, když už víte, že jste jakoby sám trošku nakročený do toho OCD, tak vám pošlu na půjčení na pár dní domů paní Bitmanovou a ona vás vylečí. Snažíme vysvětlit, že když takové ty rituály, že jako se dělá, ale do toho netahá nás. No, je to tak. Ale nebojte se, jakoby nebude to furt takhle. Jako s největší pravděpodobností se stane to, že ten aktuální rituál za 2, za 3 měsíce vystřídá nějaký jiný, bude vytlačený jiným rituálem. Tak. Kdybyste se ještě hned, už budu na vás, kdybyste se někdy ještě teda setkali s tím, že půjdete do té terapie, tak se neděste. Ono se v prvních týdnech děje to, že jeden rituál odstříhnete, ale objeví se 2 nový. Je to, jak když drakovi sekáte hlavu, že vlastně něco zrušíte, ale objeví se 2 nový. Je to normální průběh začátku té terapie. Jo? Tak, povídejte. Já jsem se chtěla zeptat, jestli k těm úzkostem patří i samopoškozování a jestli to patří... Ano. K OCD úplně ne, ale to sebepoškozování je velmi častý. Jo, strašně častý. Taky dneska mě to vlastně říkali u toho kluka, a teď nevím, jestli z těch Neratovic nebo z těch Litoměřic, ale jeden z nich to měl, ale to bylo pro mě zajímavé, že třeba spolužáci říkali, že to dělá ve třídě před nima, že se prostě rozbíhá a mlátí třeba hlavou do tabule. A já jsem říkal, nebo říkali, že když měli vánoční stromeček, tak se vlastně zkoušel věšet na ty světla. A já jsem jim říkal, hele, přijde mi to tak jako hodně na efekt na pozornost, že chce připoutat pozornost. A nějaký kluk z Vetruku, to bylo divný, a říká mi, já se s ním docela kamarádím a byl jsem u něj na návštěvě, byl jsem na záchodě, jo, pak jsem se šel podívat, já nevím, do obýváku na televizi, jako mě procházel tam, a našel jsem ho, jak fakt sedí v obýváku a prostě takhle si do sebe jako dělal kružítkem, jo, a říkal, a tam vlastně on byl sám, jako by byl uteklej, jo, že bývá to sebepoškozování jako poměrně častý, no. Hrozně moc nám ty věci přibyly, to je fakt, jak poruchy příjmu potravy, tak sebepoškozování prostě po tom covidu. Jo, mně se to hrozně dělí v praxi. Covid mě hrozně pomohl u dětí s ADHD. Oni vylítli o 2 stupně nahoru. Jo, jakoby, já nemůžu říct, že všechno bylo jenom blbě. Jo, prostě ADHD děti, jako většina z nich říká, nebral bych to zase na rok, ale klidně na měsíc, na 2, strašně jakoby vylítli nahoru prospěchem ve škole. A určitá část dětí s autismem prostě by chtěla Covid okamžitě zpátky. Jo, že jim strašně vyhovoval ten režim, ale obrovský nárůst holek, poruchy příjmu potravy a obrovský nárůst sebepoškozování. Strašlivý. No, to prostě už pomalu jako nestačí, ten systém na ten nápor nestačí, protože 6násobný nárůst. 6násobný nárůst. Jo, to jsou prostě šílený čísla. Takže ale bejvá to u těch diagnóz, to sebepoškozování bejvá. No, je to tak. Tak jdete zpátky domů do toho nádherného města. Tak jo, helejte, já vám napíšu číslo, kdybyste potřebovali, klidně zavolejte. A jmenuji se Bytoto Manana. Tak klidně cinkněte, když vás bude něco trápit. Jinak děkuju a přeju hezký večer, mějte se hezky. Jo, ještě paní bude říkat něco. Děkuju. Děkuji panu Bitmanovi. Jo, pohodě. Všichni, kdo jste se hlásili za ten formulář, tak na ty mailové adresy, až pan Bitman pošle ty prezentace, já ho budu uhánět. Jo. Tak vám je pošlu. Máme tady z videozáznam, až ho zpracujeme, bude na našem YouTube kanálu Líp a spolu. A je tam i předchozí přednáška pana Bitmana, kterou jsme tak trošku ještě amatérsky natáčeli, která právě se týká toho PDA, takže možná tam z toho ještě můžete mít nějakou informaci zajímavou. Jo. A to asi všechno. No. Takže moc vám děkuju a zase někdy. Děkujte nám nějak. Mějte se. Nashledanou, mějte se. Jasný, 410, no, 410. Pane Bitman, knížečka Hlučková, speciální
třeba bych